pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk vystajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dámy a pánové, já vás zdravím, vítám a zda se slyšíme. A musím otočit mikrofon s Vítkem a s panem VK. Dobrý večer. Ahoj Martine, zdravím tebe, zdravím všechny naše posluchače svobodného vysílače při pátečním, trošku možná i zapršeném večeru. No, takže zdravím všechny a zdravím zároveň čtenáře Ironetu i tebe, VK, jako šéfa kolotoče nebo vedoucího kolotoče. Ahoj. No, ahoj Vítku, ahoj Martina, já vás také zdravím, tak jsme tady opět zpátky, opět v pátek, probereme aktuální témata, já vás všechny zdravím, u všech počítačů, všech telefonů, kteří nás posloucháte, no doufám, že to bude dnes i zajímavější minimálně v jedné věci, já už jsem na to upozorňoval Vítka, já bych chtěl jenom tedy tímto způsobem oznámit nebo posunout informaci všem těm čtenářům a posluchačům v očekávání, že jsem dneska dokončil psaní mé druhé knihy. Kniha je dokončená, rukopis jsem předal Adamovi, takže teď už je to v jeho rukách a uvidíme, jak rychle kniha bude vytištěna v tiskárně, kdy se dostane k zákazníkům, ke čtenářům, takže jenom tedy posílám takhle dopředu tuto informaci, abyste byli všichni v klidu, že kniha skutečně vyjde. Bohužel se to nestihne určitě do pondělí, kdy je poslední den v září, ale myslím si, že tak, jako vyleze z tiskárny někdy do 10 dnů, nebo jak to bude nastavené, tak minimálně do poloviny října budete mít určitě knížku v ruce. No, takže já ti předám slovo, Vítku, a pustíme se do prvního tématu. Tak to je docela skvělá informace i v návaznosti na zítřejší datum 28. září, což je takové symbolické datum svatý Václav. Takže možná je to i právě docela dobré datum pro publikaci té knížky, respektive zaslání knížky, i když je to den předem, ale v podstatě jedná se i o to. Takže všichni se budeme těšit a my samozřejmě budeme pracovat i na audioverzi knížky, která by třeba samozřejmě měla být tak do Vánoc hotová. Uvidíme, zase nechceme stanovovat datum tak, abychom se třeba nespletli a potom to datum bychom posunovali. Stejně tak, jako třeba to bylo s tou knížkou, která je tak komplikovaná, že musela být opožděná i v rámci problému, které měl Adam Bartoš s nakladatelstvím, které mu chtěli zrušit živnost a tak dále. To znamená, že i proto se to muselo posunout. Prostě těch faktorů
tam bylo daleko více, proč ta knížka byla opožděna v rámci jejího vydání. Takže na začátku nebo v první polovině října snad i po korekcích Adamových to bude vydané, takže skvěle. Tak a my půjdeme do prvního tématu, nebo na první téma, které jsme si na dnešek připravili, protože těch témat je samozřejmě více, a tak, abychom je všechny stihli, pojďme na to první. Ministr vnitra a hrobník ČSSD Jan Hamáček zavelel k postavení české demobrany mimo zákon od roku 2020. Podle nálezu zpravodajců prý představují bezpečnostní riziko. Kdo to jsou domobranci? Tátové od rodin s dětmi, kteří se nechtějí dívat na to, jak podobné procesy, které od roku 2015 probíhají v Německu a v dalších multikulturně obohacených západních zemích. Hamáčkovi obavy neplynou z toho, že by domobrana vzala zbraně a uspořádala převrat, ale ty panující obavy jsou trošku jiného charakteru. Čeho se ti soustančtí šmejdi tak bojí, VK? No, je to opravdu velmi bizarní situace, protože ČSSD je politická strana, která si kope neustále hlubší a hlubší a hlubší politický hrob. Celá ta otázka domobrany vznikla před 2 lety, když tehdejší ministr vnitra za ČSSD Milan Chovanec přišel s nápadem, že by v České republice měly začít vznikat domobrany. Sám za ně propagoval, sám za ně politicky bojoval. V tom článku jsou odkazy, máte tam fotografie. To znamená, bývalý ministr vnitra za ČSSD, Milan Chovanec, před 2 roky, před 24 měsíci, bojoval za vznik domobran. Na jeho výzvu vyslyšeli, nebo řekněme na jeho apel, reagovali mnozí voliči a členové ČSSD, kteří si udělali kvůli tomu zbrojní průkazy a vstoupili do domobran. Uběhly 2 roky, v pozici ministra vnitra je jiný člen ČSSD, nový předseda ČSSD, a on najednou chce přijímat novelu, kterou tyto domobrany opět rozpustí. No, dámy a pánové, pokud máte tu, řekněme, odvahu a jste stále ještě členy ČSSD, tak asi nevím, jaké myšlenky se vám teď probíhají hlavou, protože je to typický příklad naprosté nekonzistentnosti politiky ČSSD, která pouze jenom podtrhuje tu zoufalou, katastrofální volební bilanci. Protože voliči, kteří ještě zůstávají v té straně, ještě jí dávají šanci a ještě třeba vyslyší v tom roce 2017 tu výzvu Milana Chovance, tak si teď musí myslet, že jsou jako někde u blbejch na dvorku, kde startují motorku. Počkej, v roce 2021 VK, ty jsi řekl 17. Ne, mluvím o Chovancovi. Mluvím o Chovancovi, který zahájil proces budování domobran. Jo, o tom já hovořím. Jo. Nemluvím o roce 2022, protože 2022 možná ČSSD už ani nebude ve vládě a bude prostě pod 3% a ani nebude v parlamentu. No, což je velice pravděpodobné. No, ale tady jde o to, že prostě ČSSD má obrovskou nekonzistenci, protože vznik domobran byl iniciativou ČSSD v dobách vlády Bohuslava Sobotky, protože to byla soukromá iniciativa Milana Chovance, který usiloval o zvolení do čela předsedy ČSSD a hledal téma. A jedním z těch témat bylo, že se postaví na stranu lidí, kteří vlastně mají zbrojní průkaz a že půjde vlastně bránit jejich zájmy proti Evropské unii. Pamatujete si na tu novelu Evropská direktiva na kontrolu zbraní a střeliva, která omezovala držení zbraní. Takže on, jako Milan Chovanec, jako ministr vnitra, tehdy proti tomu vystupoval a stavěl se na tu takovou tu stranu, jakoby pro národní, což bylo čistě politicky účelové, ale zkrátka se stavěl. A najednou uběhnou 2 roky a ministr ze stejné strany za 2 roky tuto pozici obrátí o 180 stupňů a najednou někdo prý z BIS, to znamená Michal Koudelka, že prý označují tyto domobrany jako nebezpečné, to znamená, že se do nich takzvaně
slučují a přitahují je takový různí lidé, jako třeba kteří nejsou spokojeni s režimem po roce 89. Jsou to lidé, kteří mají nějakou afinitu k Ruské federaci. Jsou to lidé, kteří odmítají samozřejmě migranty, to znamená takzvaná radikalizace, no a že prý to představuje nějaké riziko, nějaké bezpečnostní riziko. Nicméně ten dokument, tu rešerši, kterou jsme dostali do redakce, tak to je zajímavá především v té věci a v tom ohledu, že se v ní jakoby mimochodem zmiňuje právě ta jedna věc, že BIS v dubnu upozorňovala na indoktrinaci a na ideologickou přípravu, která vyvěrá z těchto, řekněme, domobran, z těchto spolků domobrany a ovlivňuje procesy výchovy mládeže v rodinách a ve společnosti. No a to je ten pravý důvod. Jim vůbec nejde o to, že nějací starší chlapy středního věku někde běhají po lesích s těmi airsoftovými zbraněmi a že cvičí a trénují takzvaně. O to jim vůbec nejde. Jim jde o něco jiného. Že ten proces budování vztahu k vlasti, budování pro národního ukotvení se přenáší do rodiny. Do rodiny a do rodin jednotlivých členů domobran. Když táta, hlava rodiny, jde do domobrany, tak ten proces se přenáší do celé rodiny. Nejenom na manželku, ale i na všechny děti. Ať už jsou odrostlé, nebo jsou ještě nezletilé, zkrátka ten proces se přenáší do celé rodiny. Rodina okamžitě mění svůj, řekněme, zpravodajsko-informační a mediální faktor. To znamená, Česká televize letí z baráku, ta končí, okamžitě nastupuje alternativa, celá rodina se začíná přesunovat od mainstreamu k alternativní společnosti. To znamená k alternativním médiím, k alternativním hodnotám, které byly a bývaly kdysi ty mainstreamové tradiční, které jsou dneska vytěsňovány různými deviantními, genderovými, multikulturními tezemi. To znamená, jdou směrem od mainstreamu k alternativě. To představuje podle Koudelky, podle BIS, bezpečnostní hrozbu ve středně dobém horizontu. No hrozbu pro koho? No samozřejmě pro globalčeky. A jako když se na to podíváme, tak co se stane s tím dítětem v té rodině, které vidí, že táta je v domobraně a že doma večer říká, to je takhle v té televizi, tam ta Greta, podívej se, co ona říká za nesmysly a podívej se, kdo za ní stojí a podívej se, kdo ji financuje a tak dále. To dítě samozřejmě to ví a potom jde do školy a když učitelka, já nevím, jim dá nějaký úkol, že mají něco dělat, něco kreslit, hodině kreslení, tak to dítě, které je malé, tak jde a nakreslí vojáka s nějakou puškou a nakreslí tam sloup, stožár a na tom stožáru je česká vlajka. No a učitelka to vidí a je zděšená, běží s papírem k řediteli a volají OSPOD, ochranu sociální péče o dítě, že dítě je radikalizované. Že místo, aby nakreslili copatou Gretu, to je ta kauza, no, rádi bychom to rozmázli, jak by to bylo jenom možné, paní nám napsala, že dítě vlastně přineslo tohleto, tu informaci, že učitelka jim dala za úkol při hodině kreslení, aby kreslili copatou Gretu. No a její dítě místo toho kreslilo vojáka s pistolí, teda jako s puškou a s tím stožárem ty vlajky. Učitelka s tím běžela k ředitelovi a nakonec to jako tak nějak vyrovnalo a urovnalo a pod ní nám napsal, jako, že chtěli volat OSPOD ze školy na její dítě.
No a je to kvůli tomu, že manžel této paní, ona napsala, že je právě členem domobrany. No a tím to zapadá do sebe. Přesně tohoto se Jan Hamáček bojí. Tohoto se bojí Michal Koudelka. Proces na první prioritě, o kterém tady já mluvím nahoru a dolů, už si připadám jako blbej, každý pátek. A podívejte se, jak to funguje. Podívejte se, jak se bojí. No protože proces na první prioritě, výchova světonázorová, je jedinou zbraní proti globalizaci a proti nepříteli, kdy je možné se dostat v procesu řízení nad vlastním státem dlouhodobém a střednědobém horizontu. Protože tím rodiny vychovají nový národ, když budou takto vychovávat k národnímu a tradičně rodinnému ukotvení své potomky. No ale každopádně je v tom problém v tom smyslu, že režim se tomu bude bránit, učitelky budou okamžitě hlásit všechno, co se děje, že dítě je nějaké jiné, je vychováváno k jiným hodnotám a když mají kreslit copatou Gretu, tak místo toho dítě, které z toho nemá rozum ještě samozřejmě, tak kreslí, protože je malé v první třídě, tak kreslí vojáka s nějakou pistolí a s nějakým stožárem. Jo, kde je vlajka. Takže takové, to je nezvyklé, to je netradiční, ta učitelka, která je mladá, který je nějakých asi 23, 24 let a vlastně někde na stáži a že tohle to, že ještě jako studovala, teď tam zůstala a že je z toho úplně prostě vytěšená a běžela za ředitelem a že prostě, že jako co, je, jako co se to děje a co je to možné, jako že by se prostě měl zavolat ospod a no vidíte. A já jsem to napsal do toho článku. Vy máte všechna ta videa, já jsem udělal právě to video, budeme o tom ještě dneska hovořit samozřejmě, o tom vystoupení v New Yorku, kde to je Thunberg, ale já jsem udělal to video, otitulkoval jsem ho a lidi z toho mají prostě bžondu, mají z toho legraci, že ona je prostě úplně mimo a tak dále, tak dále. Jenže si neuvědomujete, že ona je modelem objektivního procesu. Globalčiky vám chtějí sebrat osobní auta, to o tom je rozhodnuto. Irsko 2035, Německo 2040, Francie 2038, to jsou všechno roky, kdy budou zakázána auta se spalovacími motory těchto zmíněných zem. Já to neznám všechny ty datumy z paměti. Takže to už je dohodnuté, to už je připravené. Druhá věc, pokud se myslíte, že budou nahrazena auta elektromobily, tak jste na omyl. Protože, jak znovu píšu v té nové knize a mluvili jsme o tom několikrát i tady v pořadech, nikdo neplánuje, nikdo ani v dlouhodobém horizontu příštích 20 let stavět nové zdroje elektrické energie v Evropě. Nikdo, žádná země. Doufám, že opravdu nemusím zdůrazňovat, že co se stane, když na sídlišti zapojíte večer, kdyby opravdu došlo k výměně aut ze spalovacích na elektrická v poměru 1:1, tak si spočítejte, kolik je večer, já nevím, po 19. hodině nebo takhle, kolik je zaparkovaných aut třeba na vašem sídlišti okolo vašeho baráku, tak si to spočítejte, 40, 50 aut. Dobře, dejme tomu 50 aut. Představte si situaci, že těch 50 aut, všech těch 50 aut bude elektrických. To znamená, došlo by k výměně spalovacích aut za elektrická v poměru 1:1 v horizontu příští několika 15-20 let. Stály by tam. Všechny by byly zapojeny do nabíjení. Nabíjecí příkon by byl někde okolo 100 kW. 100 kW je, aby to netrvalo 40 hodin, aby to bylo nabité za 8 hodin nebo za 6 hodin, tak ta nabíječka na jedno auto musí mít 100 kW. To znamená, když máte 100 kW jednu energetickou jednotku, máte tam příkon a těch aut, tam máte 50, tak máte 5000 kW příkon na jednom jediném parkovišti. To je příkon, který 5000 kW, který mají 4 paneláky lidí.
4 paneláky by zhasly. No, okamžitě. Takže co to znamená? No to znamená, že aby to fungovalo v poměru 1:1, tak by musely být vystavěny nové elektrárny minimálně dvojnásobek toho, co máme dnes. Spíše trojnásobek, to bylo v tom pořadu na britské televizi, že v Británii by muselo být, vybudován troj až troj a půl násobek současného energetického příkonu britských rozvodných sítí. Více než trojnásobek. Jenže nikdo s tím nepočítá. Nejsou žádné plány na posílení energetické infrastruktury. Nikde v Evropě. To znamená, co to znamená? No, že vy si nakrásně koupíte to auto elektrický, ale vy ho nenabijete. Nebude elektřina. Takže doufám, že už chápete proces. Cílem není vyměnit auta spalovací za elektrická, ale připravit vás o auta úplně. To je cílem globalistů, to je ten objektivní proces. A vy se smějete, Greta Thunberg, že je směšná? Vždyť ona je hlavním mediálním kádrem tohoto procesu. Ona, co řekne, bude implementováno proti vám, proti vašim rodinám, proti vašim dětem. Když vaše dítě nakreslí pro národní obrázek, tak na něj učitelka zavolá OSPOD. Vy si přijdete pro dítě a zjistíte, že se vám nevrátilo ze školy, protože sociálka vám sebrala dítě a odvezla v Antonu přímo během vyučování ze školy. A potom budete na to koukat říkat, jak se to mohlo stát, kde se ty procesy berou. No ty procesy se berou přesně tam, kde se nachází momentálně Greta Thunberg. Ne, že ona by za to byla vinná, ona je pouze figurkou, která ten proces mediálně exaltuje, která provádí imprint do podvědomí všech médií, do všech mediálních narrativů. To je její hlavní proces. Takže a vy se potom divíte, že v České republice chce Hans Hamáček rušit domobrany, když jim je úplně, jak se říká, uzadele, jestli mají nějací lidé nějaké registrované zbraně, když stejně ví, že v České republice dlouhodobě, už dlouhodobě nebyl provedený žádný ozbrojený útok, i když penetrace a rozsah zbrojních průkazů je v České republice jeden z nejvyšších v Evropě. V České republice je v přepočtu na obyvatelstvo jeden z nejvyšších poměrů lidí, kteří legálně drží na papíry na zbrojní průkaz, drží zbraň a nedochází žádným přepadením, žádným povstáním se s legálně drženýma zbraněma. Však to všichni víte. A vy si myslíte, že Chovanec to že Jan Hamáček to neví? Že žádná hrozba skrze ty zbraně nehrozí? Takových radikálů by mohlo být už milion, kteří by řekli, tak vezmeme zbraně a jdeme, já nevím, dělat převrat. To je nesmysl. Taková není povaha českého národa. A oni to vědí. Takže proč chtějí ty domobrany rušit? No je to logické, no protože je tam objektivní proces na první prioritě. Nejde o to běhání po lese s nějakou tou airsoftovou pistolí, jde o ten narrativ a o mediální výchovu a hlavně o indoktrinaci a výchovu dětí v rodinách členů domobran. Protože ten otec, který přijde z toho cvičení, tak není členem té domobrany, že by mu to někdo nakázal a přikázal. On je tam dobrovolně z vlastního přesvědčení. To znamená, že když on přijde v té uniformě, tak to dítě to vidí. A ten styl té výchovy v té rodině je nastavený militaristicky a pronárodně a provlastenecky velmi zásadním způsobem. To je ta největší hrozba. Ta největší hrozba pro globalisty, pro všechny ty Hamáčky, pro všechny ty přátelé muslimských center Al-Firdaus v Libni, všichni hoši, kteří spolu mluví, všichni ti s turbanama na hlavě, prostě proces islamizace Evropy je nejvíce ohrožen právě tím, když tatík od rodiny s dětma navlíkne uniformu
a jde někam do lesa, tak to není ten hlavní problém. Ten hlavní problém je, že když z toho lesa přijde a tu uniformu svlíkne, tak začne ideologicky školit svoji vlastní rodinu. Jak manželku, tak děti. Úplně logicky naprosto jasný objektivní proces. Oni vidí z těch statistik, že otec vstoupil do domobrany v tento rok. Uběhly 2 roky. Děti, které měl, které byly někde, já nevím, byly ve věku teenagerů, tak dospěli, je jim 18, 19 a oni vstupují taktéž do domobrany. Je to proces výchovy, objektivní proces. Jak otec, tak syn a tak vnouče a pravnouče samozřejmě. To znamená, to je ten proces z vnitřního kruhu, který oni nemůžou prolomit. Globalčiky nemůžou bojovat ve vnitřním kruhu, pokud ten kruh drží pohromadě. Pokud ta rodina je protimigračně ukotvená, je protiglobalisticky ukotvená, nepodporuje žádné takzvaně pokřivené světové a evropské hodnoty, různé deviace, různé gendry a tak dále a tak dále. Zkrátka je to rodina, která má nějaké tradiční ukotvené hodnoty, což je dneska jakoby největší nadávka mezi globalisty, že on se stal plnoletým, on si vzal ženu za manželku, oni mají 2 děti, oni teď bydlí někde v nějakém bytě a oni ty děti vychovávají úplně stejně, jako byly vychováni oni, nebo oni, když byli nezletili. To znamená, ten proces je ukotvený, ta rodina nebo s tou rodinou nikdo nemůže nic dělat. Takže jediné řešení je, že učitelky a učitelé mají nakázáno ve školách sledovat tyto takzvaně nestandardní a nonkonformní procesy a reakce dětí. A dítě, když někde něco nakreslí někde při hodině nebo něco řekne, tak hned okamžitě mají nakázáno běžet dolů za ředitelem nebo za ředitelkou a hned to začerstva nabonzovat a hned volat o spod. Protože co kdyby se náhodou něco stalo, když dítě kreslí vojáka se sloupem a na sloupu je česká vlajka, co by se, nedej bože, mohlo stát? V té dítě je 5 romských dětí. Takže učitelka, co? Hned, že třeba to dítě má nějaké militaristické styly výchovy a že třeba je z rodiny extrémistů. A co kdyby náhodou těm romským dětím to dítě ublížilo? To znamená, ta učitelka je úplně vypatlaná, vymatlaná. No, chápete, co dneska vychází ze škol, to je na jinou diskuzi. Ona dokonce je údajně, tedy se jako účastnila nějakých neziskových aktivit, než šla učit, než vypadla z pajďáku, tak měla nějaké neziskové aktivity. No tak to je jasné, tak potom, když máte takhle učitelky zindoktrinované, no tak to je potom je vymalováno. No a víte, a lidé si jenom jako říkají a dívají se na ty takové ty procesy, které jsou zábavné, které jsou veselé, znamená Greta, střelená, šílená Greta. Jenže ona je pouze symbolem. Ona není architektem procesu, ona pouze mediálně zosobňuje globalistický proces nasunování nového světového řádu. To je jediné, co ona dělá. A my si musíme uvědomit, že globalisté se nebojí zbraní. Oni se bojí procesu řízení na první prioritě. Protože jestliže dítě je vedeno touto výchovou pro národy a pomáhá k tomu domobrana nebo členství v domobraně otce,
nebo i matky, taky prý údajně členkami. Takže pokud k tomu pomáhají tyto organizace, no tak co řeknou globalisté? Tak zvednou telefon a řeknou Hansovi, Hans, musíš to okamžitě tomu dát stopku. Musíš to okamžitě zastavit. A Hans řekne, no a není to blbý, protože vlastně ten vznik těch domobran před 2 roky, 2017, vlastně vymyslel a propagoval můj předchůdce, můj kolega Milan, no a Chovanec, a jak já teď budu vypadat, když to, co on vymyslel, tak já mu teď budu rušit, a to nás nezajímá. Zruš to. Přijde příkaz z Aspenu. Jehož je členem Jan Hamáček. Okamžitě. A hned jedou procesy. Musí být zrušeno to, co jeho předchůdce z jeho vlastní strany, jeho kolega Milan Chovanec ze strany, co sám odstartoval a co sám zahájil, budování spolku domobrany v roce 2017. Ale není připuštěno, není dovoleno. To znamená, jakmile něco oni zjistí, globalčiky, okamžitě zvedají telefon a volají svým manažerům v jednotlivých státech. Dostanou sprdung, takový sprdýrung, jaký v životě neviděli. Stejně jako dostal Babiš v roce 2018, v dubnu, když měl ten nápad, že vezme do vlády SPD a Tomia Okamuru. Jak mu potom Merkelová mu volala z Berlína, a ten sprdung, který dostal, a hned se zařadil do řady, do fronty, a hned musel jít a prosit u ČSSD. U Hamáčka musel prosit, Honzo, zkusíme to ještě jednou. Protože pouhých 5 dní předtím Babiš ukončil jednání s ČSSD, která skončila selháním. On nechtěl Hamáčkovi pustit křeslo ministra vnitra. Vy to víte, vzpomínáte si na to. Na tom padlo to jednání s ČSSD. Uběhlo 5 dní a on přilezl s prosíkem za ČSSD, za Hamáčkem, aby ty rozhovory o koalici obnovili. No a Babiš musel ustoupit. Musel Hamáčkovi křeslo ministra vnitra dát. Protože zazněl befel od Merkelové, od šéfky z Berlína. A tím je to dané. A myslíte si, že tohle platí jenom pro Babiše? No, ve chvíli, kdy domobrana dělá tyto procesy a vychovává děti k národnímu ukotvení, když říká svým členům, my budeme bránit naše domovy proti migrantům, kteří budou znásilňovat ženy na ulicích, no tak to úplně zvedne hrůzou vlasy na hlavě Merkelové, která okamžitě volá do Prahy a říká, kdo je za ten proces zodpovědný. A Babiš řekne, no to já s tím nemám nic společného, to má na starosti ministr vnitra. No a Merkelová hned volá na vnitra. Dovedu si představit, úplně jednoduše. To znamená, tohleto je role manažéru. To znamená, systém, kdy nerozhodují politické strany a partaje, ale rozhodují nadnárodní procesy řízení, které řídí jednotlivé státy skrze dosazené manažery, kteří nehájí zájmy nejenom vlastního státu, ale ani vlastní partaje. Protože i ten Hamáček musí vědět, že tenhle ten krok, který chce udělat, opět rozbije další volební preference ČSSD. Jenže nemůže říct ne, protože jednou je členem Aspenu a musí poslouchat na slovo. Takže já jenom jako upozorňuji, že útok proti domobraně je útokem proti rodině, proti vnitřnímu kruhu, proti procesu na první prioritě. A ve chvíli, kdy učitelky dávají dětem za úkol při hodině kreslení malovat copatou Gretu, a když dítě nakreslí místo toho vojáka, tak to znamená, že jsme ve společnosti a jsme v situaci naprosté fašizace a dystopie. Tohle to už není vůbec žádná sranda legrace. Tohle to je totalita. Oni nedokážou připustit,
jakýkoliv proces na první prioritě, který by ohrozil a ohrožoval jejich doktrínu, která vede k multikulturalismu, nedovolí, nepřipustí. Když se někdo odhodlá, někdo by jenom měl nápad, tak oni to zaregistrují, oni vidí, dítě je jiné, dítě má jiné teze, jiné názory, voláme o spot, voláme o sociálku. Proto já bych chtěl jenom říct, a tady to uzavřít tohleto téma, že co se týče snahy o rušení domobrany, problémem nejsou zbraně, protože oni ví, že v České republice se legálně registrovanými zbraněmi nikdy žádné trestné činy až na nějaké extrémní výjimky, které ani si nepamatujeme, se prostě nekonají a nedějí. To znamená, to není ten důvod, čeho oni by se báli. Oni se bojí, že vzniká něco, co by se dalo nazvat Freikorps. To znamená sbory dobrovolníků, které hájí a chrání ulice proti lůze. No, Freikorps, o těch píšu v té nové knize zase, a protože to má přesah, tak já tam napsal některé věci o Freikorps, o pivnicovém puči a tak dále, protože ten proces se kopíruje do současné společnosti, do současné doby. Takže z tohoto důvodu oni se bojí výchovy, protože Freikorps byli ideologicky ukotvení, tedy domobranci, kteří přenášeli ideologii do svých rodin, a právě v rodinách Freikorps se zrodila Hitlerjugend, kdy děti Freikorps vstupovali do Hitlerjugend ve 30. letech. Takže oni se tohoto bojí, že by bylo provedeno pro národní ukotvení příliš hluboko, se kterým oni by už nemohli pohnout na ostatních dalších prioritách. Takže tady to bych uzavřel, ukončil a předal bych ti slovo, Vítku, pustili bychom se do dalšího tématu, pak, že ty k tomu nemáš nějakou poznámku. Nemám poznámku, pustíme se ještě do 20. hodiny do dalšího tématu, které vlastně je takovým domácím tématem, dalším domácím tématem, které tady máme, protože další hodinu tady máme témata zahraničního charakteru, právě summit OSN v New Yorku, co patou Gretu a tak dále, ale teď ještě skočíme na jedno, nebo vrhneme se na jedno takové domácí téma, které vlastně jsme už probírali v minulý pátek i před minulý pátek. A do jisté míry se týká i toho, že nebo té věci, kterou si řekl před chviličkou, pronesl, že národní strany neřídí vlastní strany, ale řídí je nadnárodní procesy. Usnesení německého Bundestagu proti antisemitismu a kritice Izraele proběhlo už v květnu tohoto roku. Slovenský a český parlament se také připojili. Česká verze usnesení parlamentu je konečně venku a uvnitř jsou takové věci, že z toho doslova překází zrak. Tohle naprosto nemá obdoby, co si to poslanci dovolují vůči občanům země, která čelila Mnichovu 1938 vyhánění Čechů ze Sudet a okupaci svých území. Stejně jako dnes čelí Palestinci. To je do jisté míry už ta reminiscence v rámci těch Freikorps. Když tedy podrobíme krátkému rozboru ta jednotlivá usnesení, protože do té 8. hodiny už nám tolik nezbývá, jak v Německu, na Slovensku i v České republice, co mají ta usnesení VK společného a jaký jejich přijetí bude mít praktický, reálný dopad, když ústavní soud nebo ve světle toho ústavního soudu, který zamítl oprávněnou žalobu osob, které museli podepsat v ostravském hotelu, že nesouhlasí s údajnou anexí Krymu a protože to nepodepsali, majitel hotelu je neubytoval, takže vlastně tohle úplně odporuje tomu ústavnímu soudu. Jaký to bude mít reálný dopad? No, ten dopad to nebude mít naprosto žádnej, protože znovu platí ono přísloví, že co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi. A přesně takhle to dopadne i v České republice, dopadne to přesně takhle i tady v Německu, už to takhle úplně dopadlo stejně na Slovensku. Zkrátka, celý tenhle ten systém je nastavený tím způsobem, že nikdo si nesmí dovolit otírat svoji hubu, lidově řečeno, o Izrael. Nikdo. Kdokoliv to udělá, je okamžitě označený za antisemitu. I kdyby jeho kritika byla věcná, byla by příslušná, byla by logická, byla by
odvozená od skutečných problémů, kterým Izrael čelí, tak to nikoho nezajímá, protože jakýkoliv výrok proti Izraeli bude onálepkován jako antisemitský. No a co se týče aktivit a společností, které za tímto mediálně stojí, to znamená Anti-Defamation League a některé další organizace na ochranu, řekněme, židovských zájmů, třeba, já nevím, Federace židovských obcí v České republice, která dokonce má i nějaké vlastně systémy, kde sbírá prostě nějaké údaje a různá udání, že kdo co kde udělal, takzvaně se vyjádřil někde antisemicky a tak dále, potom z toho dělají výroční zprávy, tak to je pouze ten jednosměrný proces, kdy je úplně jedno, co udělá Izrael. Je mu dovoleno všechno. Co je dovoleno Židovi? No, je mu přece dovoleno provádět anexe cizích území. V květnu provedli anexy Golanských výšin. Teď, zrovna dneska, možná jste to sledovali, po takových těch patových volbách z minulého týdne, kdy v Izraeli skončili volby patem, sice Netanyahu prohrál lehce, ale dnes vlastně bylo oznámeno, že izraelský prezident pověřil Benjamina Netanyahua sestavením nové vlády, i když je druhý v pořadí. A to kvůli tomu, že má v Knesetu o jedno křeslo parťáků více. Podařilo se mu tam sehnat o jedno křeslo více, že jako se přiklonili na stranu Likudu. Takže prezident z toho důvodu pověřil sestavením nové vlády jako první pokus Benjamina Netanyahua. Potřebuje 61 křesel, aby měla většinu, to znamená momentálně mu chybí 6 křesel k dosažení většiny, to se tam bude hledat velmi těžko. Každopádně znovu vidíte, že oni mohou, a on, když udělá tu vládu, on, když ji sestaví, no tak provede tu anexi, tu druhou anexi, kterou slíbil před volbami svým voličům, slíbil, že provede anexi příhraničních oblastí na řece Jordán, na území na západním břehu, na západním břehu Jordánu, že provede anexi dalších území. Já mám připravené nějaké podklady, ještě jedno video s Tayyipem Erdoganem z OSN, potom o víkendu publikuju, ale on to tam přesně jako říká a popisuje, že Izrael se rozrůstá od roku 1947, zatímco Palestinci a jejich území se zmenšuje a zmenšuje a jsou úplně vytěsňováni až do stavu úplné genocidy. A tady je třeba znovu zdůraznit jednu tady tu věc. Mnoho lidí si znova neuvědomuje a používá takový ten amébový princip vypnuto, zapnuto, že protože Arabové nám lezou do Evropy, tak je musíme nesnášet, musíme je nenávidět, i když ten proces řídí Židé a sionisté. To zase lidi si neuvědomujou. Jo? Prostě důsledek. Nenávidíte důsledek. Důsledkem sionistického řízení a jejich neziskovek, které financují a které potom vozí na těch lodích ty migranty do Evropy, no, jsou židovské systémy řízení. George Soros, no, který je z domu Rothschild, disponuje jejich penězi, používá je. To znamená, že on je v podstatě jakoby tou hlavní ukázkou toho. Tak lidé se na to nedívají, lidé jenom vidí ty koncové migranty v těch evropských ulicích, jenže dámy a pánové, i tady v Německu všichni ti migranti je důsledek procesu židovského, zdůrazňuji s malým, že sionistického řízení islamizace Evropy podle Kalergiho plánu. To znamená, místo, abyste odporovali sionistickým procesům řízení, tak považujete za ty hlavní viníky ty muslimy, ty Araby. No a proto se dostáváme k těm Palestincům. To není o tom, že Palestinci by byli nějací svatí, však oni tam
provádějí teroristické útoky, odstřelují na Izrael rakety. Ty rakety nedopadají na vojenské základny, ale dopadají do civilních oblastí, do civilních, kde umírají civilní lidé, kteří nemají s armádou, s politikou Benjamina Netanyahua nic společného. Terorismus. Ale chápete, ta amébová politika je nastavená vypnuto, zapnuto, to znamená bílá, černá, bílá, černá, bílá, černá, dobrý, špatný, americký debilismus, já tomu říkám, American idiots, prostě jinak se to nedá nazvat, protože oni tohleto vlastně implementovali do celého západního prostoru, do celé západní civilizace, americké myšlení. Lidé jsou buď dobří, anebo naprosté svině. Jo, takhle jadrně to říct. Ale tak to nefunguje. To není pravda, takhle nefunguje svět. Máte jenom nekonečné odstíny šedi. A tak to platí o všech procesech řízení. A co se týče těch Palestinců, tak proč o nich mluvíme? Proč je to tak důležité? Je to příklad v tom článku, jak je tam to video s těmi dvěma izraelskými rabíny na té vojenské akademii. V tom článku tam to video je s českými titulky, podívejte se na ně, já vím, že už ho všichni znáte. Ale tam to vidíte na vlastní oči, že oni jsou nacisté. Sionismus je nacismus. Já o tom píšu i v té nové knize, tam dávám příklady, z jakého důvodu to vzniklo. Proč nacisté, proč sionisté používají nacistické systémy řízení a proč vlastně nacismus je v plné koherenci se sionismem. Protože oni to tam přímo odhalují, přímo na tom videu, ti dva rabínové, a obhajují Adolfa Hitlera, jeho proces. No, jediné, co on udělal špatně, je, že ne, že prováděl holokaust etnických židů, to znamená s velkým, že v koncentrácích a tak dále. Ne, to nebylo špatné. Nebylo ani špatné to, že obsazoval evropské národy. Ani to, že rozpoutával války. Ne, to nebylo špatné. Ten rabín to tam řekl naprosto jasně. On měl pravdu, byl to nejkorektnější člověk, který žil, jenom v historii stál na špatné straně. Toto tam řekl rabín z vojenské přípravné akademie izraelské armády IDF. Tohle. Pro toto video způsobilo takový skandál a je tak výbušné, ale mělo by být promítáno od rána do večera ve školách v České republice, od rána do večera. Přesně takto funguje sionismus na bázi nacismu. Nacistické procesy řízení. Přesně takhle. Protože co je dovoleno jim, je to samé, co bylo dovoleno nacistům ve 30. letech. Co bylo dovoleno Německu, nacistickému, nebylo dovoleno nikomu jinému. Němci si vzali Sudety, bylo dovoleno. Podívejte se. Izrael vzal si Golanské výšiny, bylo dovoleno. Dostal požehnání od Bílého domu, od Donalda Trumpa. Chce sebrat Palestincům kus západního břehu, je dovoleno, nikdo neprotestuje a ani v tom českém parlamentu a neprotestují ani tady v Berlíně, v Reichstagu nebo v Bundestagu, neprotestují ani na Slovensku, neprotestují, protože Izrael může všechno, co je dovoleno Židovi, tedy potažmo jmenovitě v Izraeli, to není dovoleno Jovovi kdesi v evropských jiných nějakých afrických zemích. To zkrátka není dovoleno. No a přesně takhle z těchto příčin a z těchto důvodů vzniká antisemitismus. Lidé to vidí, lidé nejsou blbí, nejsou idioti a debilové. A zkrátka, když vidí, že někomu se měří takto a druhému takto, že co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi, no tak se proti tomu začnou bouřit. A začnou ty Židy, jak se říká, nenávidět. Za to, že mají
nadřazená privilegia, že jim je dovoleno něco, co ostatním dovoleno není. A to je ten základní prapůvod vzniku antisemitismu. No, podívejte se. A když se podíváme na procesy, vrátíme se do České republiky, v Poslanecké sněmovně, tak tam ta deklarace, to usnesení proti antisemitismu bude v blízké době, nevím teď přesně kdy, bude dáno k hlasování. Opravdu já jsem zvědavý, kdo pro to usnesení zvedne ruku. Budeme to v redakci velmi důsledně sledovat, protože nás to opravdu zajímá. Protože to usnesení vám dá odpovědi na to, kdo je na straně nacistických procesů Izraele. To znamená, kdo je na straně těch politiků, kteří schvalují procesy okopírované z Mnichova 1938. Ten samý proces byl totiž v květnu tohoto roku použit Izraelem při odtržení a přivlastnění si Golanských výšin od Sýrie. Oficiál. Tady nejde o to, co teď jsem jako dostal nějaké ty informace a že lidé taky mi napsali, že přece Izrael de facto už někdy v 80. letech jakože oznámil, že prostě provádí anexi Golanských výšin. Ale pozor, pozor, to je trochu dezinformace a pokřivení té reality. To samé platí například o pásmu Gazy. Ale to nemá s tím vůbec nic společného. To důležité, co se odehrálo v květnu, je mezinárodní rekognizace a uznání odtržení a anektace toho území, že od této chvíle patří k Izraeli. V tom je to rozhodnutí důležité. A kdo poskytl na základě mezinárodní smlouvy anektační rekognizaci připojení Golanských výšin k Izraeli? Kdo ten proces provedl? Donald Trump, americký prezident, který svým dekretem, executive order, svým exekutivním příkazem schválil a uznal jménem americké vlády Golanské výšiny, tam je to napsané, jako nedílná integrální součást Izraele. No a co si nechal podepsat Adolf Hitler v Mnichově v roce 1938 od Britů, od Francouzů a od Italů a Mussoliniho? Co si nechal podepsat ohledně Sudet? No úplně to samé. Že Velká Británie, že Francie a že Itálie uznávají a mezinárodně rekognizují Sudety jako integrální součást Třetí říše. Proto ta smlouva mezi Izraelem a Spojenými státy v květnu je tou hlavní anektační politickou spojkou, tím hlavním nástrojem, protože tím to změnilo situaci. Do toho okamžiku, než k tomu došlo, tak Izrael mohl prohlašovat, co chtěl. Úplně, co chtěl, že Golany jsou naše, Golany jsou naše, Golany jsou naše. Ale nikdo a žádná mezinárodní společnost na těch Golanech nesměla podnikat. Nesměla investovat, nesměla tam otevírat banky, nesměla tam otevírat závodní řetězce různých hamburgerů a tak dále a tak dále. Nemohli tam chodit dotace, nemohli tam chodit investice z Evropy a tak dále a tak dále a tak dále. V okamžiku, kdy ovšem to území je rekognizováno a uznáno jako integrální součást nějakou velmocí Spojenými státy, v tom okamžiku můžou americké banky začít do Golanských výšin v tom okamžiku legálně podle amerických zákonů investovat peníze. V tom okamžiku. A nebudou za to stíhány, protože americké firmy nesmí investovat na okupovaných územích žádného státu, které na územích, které nejsou uznány americkou vládou.
tímhletím uznáním došlo k otevření celého amerického, zdůrazňuji znovu, sionistického bankovního trhu pro přímé přímo direktní investice z Fedu do výstavby mohutných komplexů a osad na Golanských výšinách. A v okamžiku, kdy tam budou stát americké stavby a americké investice, tak je konec už nikdy Sýrie to území zpátky nedostane. Tím je to dané, tím je to uzavřené. To je ten hlavní zásadní proces. Izrael si může vyhlásit za anektační území, co chce, ale do chvíle, dokud to někdo neuzná, tak nemůže s tím územím dělat vůbec nic. Vůbec nic. Nedostane tam ani jednu jedinou investici ze zahraničí. V okamžiku ovšem, kdy Spojené státy uznají, nebo OSN uzná, že jo, v tom korektnějším případě, no tak to mění situaci, že jak vidíte, co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi. A tím vlastně jsou všechny ty deklarace a usnesení proti antisemitismu jenom pojistkou proti kritice Izraele. Izrael nechce, aby byly jeho procesy nacistické a nacifikované procesy anexí, aby byly kýmkoliv kritizovány. Kdokoliv toto skritizuje, okamžitě dostane nálepku antisemity. To znamená, že my se musíme postavit proti tomuto procesu a je to zásadní a klíčové, protože pokud to neuděláme, tak vlastně zrazujeme svůj vlastní národ a vlastní historii. Protože přesně takhle jsme v roce 1938, před 80 lety, no vlastně 81, jsme přišli o území, o Sudet. Přesně tak. Přesně tímto způsobem. Takže ano, je to dlouhá doba. To je strašně dlouhá doba. Národy zapomínají, lidé zapomínají a co je nejhorší, politici se nestydí podporovat přesně tyto okopírované mnichovské procesy v případě, když jsou používány Izraelem. To je naprostý skandál. Já, když jsem se díval na ty výjezdy a na ty proslovy v poslanecké sněmovně při projednávání, při čtení toho nápadu, návrhu, tak mi bylo opravdu špatně. To, co tam zaznívalo, Izrael, Izrael sem, Izrael tam, podporujeme Izrael a tak dále a tak dále, a že boj proti globalizaci a kdesi cosi je naprostým nepochopením svobody národa, ochrany hranic, nároků národa, který tam žil. Můžeme si myslet o Palestincích, co chceme, i to nejhorší. Stejně jako Němci si o Češích a o Slovanech myslí to nejhorší, ale to nic nedává právo a nemění na tom, že zkrátka ty národy mají právo na své území, na své území, na své hranice. Oni mají právo na svoji Palestínu, my jako Češi máme právo na naše pohraničí, na naše Sudety. Tím je to dané. Kdokoliv to zpochybňuje, stává se zrádcem našeho národa. Zrádce. Přestaňte mu říkat vlastenec, přestaňte mu říkat nějaký kádr, je to zrádce, nad kterým si musíte jenom odplivnout. Takhle bych to uzavřel. Máme 20.08, dáme si jednu přestávku, Vítku, a po přestávce po písničce nebo po dvou, když budou kratší, bychom se pustili do dalších témat. Já bych jenom nadnesl takovou úvahu nakonec, velmi krátkou úvahu, kam pak zmizí ti Arabové? Kam zmizí ti Arabové z Palestiny? Kam zmizí ti Arabové z Golanských výšin a z dalších ukrajovaných území? Půjdou zpátky do toho státu hlouběji? Anebo si budou hledat nový život v Evropě? Já se obávám, že skončí v Libni, v centru Alferdaus a osobně tam přijde přivítat pan Hamáček. Přesně takhle si to představuju, s vlajkou, s chlebem, solí, nebo já nevím, s iPhonem nabitým a s kreditem, bude tam možná přijde přivítat, nevím, to už opravdu přeháníme, nebo jenom, ne přeháníme, možná jenom předvídáme. Nevíme, jak to bude, nevíme, co bude. Doufejme, že tyhle ty procesy budou nějakým způsobem v budoucnu korigovány tím, že se podaří opravdu nastartovat procesy na první prioritě, to znamená přímo v rodině, aby rodiny začaly
bojovat proti globalizaci na dlouhodobém horizontu, to znamená přímo z rodiny. V tom okamžiku oni, globalisté, nemají protináboj, nemají protinástroj, jak tento proces zastavit. Takže takhle bychom to ukončili a jak říkám, pustíme se do přestávky a hned jsme zpátky. A po přestávce si dáme jednak americkou krizi, to bude velmi zajímavé, ještě před copatou Gretou se podíváme na americkou krizi ohledně impeachmentu na Donalda Trumpa, nebojte, nebude to nic prostého, bude to možná prosté trošku na Donalda Trumpa, ale z pozice demokratické strany a potom se vrhneme i na copatou Gretu, pokud vlastně ona se už vrhla na nás, ale to je věc názoru. Takže dáme si dvě písničky, Martine, pak budeme pokračovat. Ano, 6-7 minutek a jdeme na to, budeme tady zpět. Tak, dámy a pánové, jdeme vyzkoušet spojení a zde jsou naši dva dnešní protagonisté, tedy pan VK z Aeronetu a Vítek tady ze svobodného vysílače CS. Zda už jsou na chystání a připojení. Tak zkouška. Ano, kde není velení, není spojení, takže jsme tady, VK si tady taky. No, ano. Výborně, je to vaše. Tak skvělý. Martine, možná ti tam jede nějaký ventilátor úplně hrozně, ale doufám, že to nebude rušit potom při třetí hodině v rámci telefonických dotazů, ale možná je to ventilátor právě z notebooku. Takže i když není takové teplo, tak nevím, čím je to způsobené, protože během léta to třeba tak nejelo, mohutně, jako třeba teď, ale tak třeba se vyřeší. Tak pojedeme na další téma, které jsme avizovali před písničkou, co se týče americké krize. Protože Nancy Pelosiová v americkém kongresu začala spolu s demokratickou stranou připravovat impeachment, tedy odvolání prezidenta Donalda Trumpa. Důvod? Prý měl Donald Trump v telefonátu naléhat na Volodymyra Zelenského v Ukrajině, aby začali stíhat syna Huntera Bidena, otce a možného kandidáta na amerického prezidenta v roce 2020, tedy příští rok, Joea Bidena. Joe Biden byl také viceprezidentem Baracka Obamy. Druhý nejmocnější, nebo ani nejmocnější, nevím, jaké přiléhavé slovo, druhý nejdůležitější asi muž ve Spojených státech amerických podle těch oficiálních formalit. Jenomže demokraté se opravdu stupidně střelili do vlastní nohy. Co se na Ukrajině stalo? Hunter Biden, syn Joea Bidena, byl spoluvlastníkem ukrajinské energetické firmy v době, kdy jeho otec Joe Biden byl druhým mužem ve vládě amerického prezidenta Baracka Obamy. Joe Biden potvrdil, že v roce 2016 pod pohrůžkou zablokování půjček naléhal na tehdejší ukrajinskou vládu vedené Petrem Porošenkem, aby odvolala generálního prokurátora. A tento generální prokurátor vyšetřoval podezření z korupce i syna, nebo respektive i firmu Huntera Bidena, tedy jeho syna. Takže abychom tomu rozuměli, senátor Joe Biden ještě jako viceprezident Spojených států tlačil na generálního prokurátora jiného státu, v tomto případě Ukrajiny, aby přestal vyšetřovat jeho syna Huntera Bidena, podezřelého z trestného činu nebo z trestné činnosti na Ukrajině. Přitom vyhrožoval zastavením americké finanční pomoci Ukrajině, když ten problém jeho rodiny neschodí se stolu. Tento problém se evidentně zamlčel, protože se vyšetřovat nezačal. A toto je v podstatě základ krize ve Spojených státech. Myslíš, VK, že to demokraté tentokrát přepekli a chytili do pasti tak akorát sami sebe, protože o tomhle se přirozeně v českých médiích nehovoří. Hovoří se pouze o jakémsi impeachmentu vedeného na Donalda Trumpa. Ale jak rodina Bidenů, vrcholových demokratů, úplně těch opravdu echt vrcholových demokratů, vydírala Ukrajinu, tak o tom se nehovoří vůbec. Myslíš, VK, že mají demokraté opravdu máslo na hlavě a že to tentokrát opravdu brutálně projedou na celé čáře? No tak především to, že Donald Trump chtěl od Zelenského nějaké důkazy a řekněme nějaké zahájení nějakých procesních úkonů ve věci Bidenova syna Huntera, je ze strany Donalda Trumpa přímý útok proti americkému Deep State, proti neoliberálnímu Deep State, to znamená, on jim vyhlásil válku tímhletím procesem. Tím, že zavolal Zelenskému. Tenhle ten proces ovšem nevychází z něho, to je proces, za kterým stojí, řekněme, některé struktury za Donaldem Trumpem. A je to samozřejmě destabilizace, je to proces destabilizace amerického politického prostoru, protože tohle to bude mít za následek praní velkého prádla při amerických volbách na obou stranách. To znamená, bude se prát špinavé prádlo demokratické strany, bude se prát špinavé prádlo Donalda Trumpa, to znamená klasika. Ale co je důležité?
proces impeachmentu je de facto jenom potvrzením a přiznáním toho, že demokratická strana ví, že prohraje prezidentské volby příští rok v listopadu. Je to naprosto, kdokoliv se zajímá, jenom se otře trochu americkou politiku, tak ví, že toto je projev naprostého zoufalství. Co to znamená? Můžeme si to zanalizovat. Znamená to, že oni ví ze svých, pozor, pravdivých, zdůrazňuji, pravdivých interních průzkumů, že žádný z jejich kandidátů, kteří teď jdou nebo půjdou do primárních voleb demokratické strany, není schopen v těch propočtech a kalkulacích porazit Donalda Trumpa. Není. Ani ta chance tam není. Ani ta šance tam není prostě. Takže jak se zbavit Donalda Trumpa? Jedině cestou impeachment. Pokud by byl odvolán, tak by už nemohl kandidovat příští rok. Je to jejich jediná cesta. Proto je důležité si uvědomit, že tohleto není signál, který by byl nějak jako špatný, že by něco hrozilo Trumpovi. Tohleto je signál naprostého krizového poplachu. Důvodu, že oni se dívají do minulosti. Demokratická strana s tím má velké zkušenosti, že oni se dívají na ty procesy, kde si pamatují, jak dopadli republikánští kongresmeni, kteří Billa Clintona kritizovali tehdy v podstatě ty procesy, že je to prostě hodná čarodějnice, že to nemá smysl a že Clintona nemá smysl odvolávat, že stejně budou volby a on už má druhý mandát a stejně už zvolený nebude, to znamená šli jako proti tomu. No a ti republikánští kongresmeni, kteří se takto proti tomu stavili, tak zkrátka bylo ukázáno nebo ukázalo se, že kdokoliv jako nějakým způsobem se moc zastává za impeachment, znamená demokratičtí prostě senátoři a republikánští senátoři, kteří tlačili a tlačili na impeachment demokrata Billa Clintona, tak nakonec jim to ublížilo potom v následujících kongresových volbách a v doplňovacích volbách ještě potom za 2 roky jim to ublížilo. Takže oni teď dělají v podstatě zoufalý krok, demokrati. To znamená, oni ví, že jim to uškodí jejich senátorům a kongresmenům. To znamená, mnozí z těch kongresmenů už nebudou zvoleni příště. Ale jdou do toho a zkusí to, protože jim početně vychází, že je větší šance v impeachmentu odvolat prezidenta, než vyhrát volby na podzim nad Donaldem Trumpem. To je něco neuvěřitelného. Oni ty čísla mají, já vám garantuju, oni je mají. Ty pravý, ne to, co je na CNN a na otevřeném mainstreamu. Ale jejich poctivá, tvrdá čísla, vnitřní čísla, ty oni mají. A proto jako Trump je tak jako všude samej úsměv a tohleto, no protože on má čísla. On je má taky. Takže on bude znovu zvolen. A oni zjistili, že v těch jednotlivých iteracích, časových iteracích, je možné, aby byl jiný prezident, jenom v případě, že proběhne impeachment. Že když skorumpují některé republikánské politiky, některé kongresmeny, tak oni tu ruku pro impeachment Trumpa zvednou. To znamená, pojede se na tvrdo, vydírá. No a jestli na to mají takzvaně munici, jestli na to mají kalibr, to je teď těžké říct. Může to být bluff, můžou bluffovat. Ale pokud by měli nějaký takový kalibr, nějaký náboj, znamená černé kompro
na 5, 7, 10 republikánských senátorů a kongresmenů měli by prostě ta čísla někde, tak oni řeknou, ano, stojí nám to za to, jdeme do toho, protože ta čísla máme. Stejně tak, ale pozor, oni ty čísla ještě mít nemusí mít na straně dostatek lidí pro impeachment, ale použijou ten proces, že když už ten proces pojede, tak lidi na ten vagón takzvaně naskočí. To znamená, že ti kongresmeni si řeknou někteří od republikánů, aha, s Trumpem je to špatný, tahle ta loď se potápí, připojíme se na stranu impeachment. Oni ho nenávidí. To jako to zase další věc, protože republikáni nesnáší Donalda Trumpa, protože oni ho jako respektují kvůli tomu, že je to jediná postava, která jim dokáže vyhrát volby. To oni to vědí, oni nejsou hlupáci. Oni nemají nikoho svého. Oni by tam strašně rádi postavili nějakýho Neokona. Nějakýho z Bilderbergu nebo někoho z okolí Majestic 12. Oni by ho tam prostě dali, ale oni nemají ty lidi. Oni nemají ty kádry. To znamená, že oni mají jenom toho Trumpa, který má za sebou celý kompletně židovský kongres Ronalda Lodra, který za ním stojí. To znamená, to je ten postoj, ten tvrdej. No a on je velký zastánce Izraele a Jeruzaléma. To znamená toho konceptu takzvané halachy, čepce. A to je úplně jedno, že Benjamin Netanyahu je nacista a on je sionista jako blázen. Ale všechno jsme o tom několikrát hovořili. Procesy židů a židů jsou kompatibilní a stejné. Mají stejnou svodovou linii. Obě dvě strany židů chtějí hlavní město Jeruzalém. Obě dvě strany židů chtějí rozšířit Izrael do hranic Velkého Izraele. A obě dvě strany židů chtějí vybudovat třetí chrám. To znamená, dokud tyhle ty tři kroky nebudou dokončeny, tak bude těžké pro laiky rozeznat hlavní, řekněme, teze chasidů a chazariát. Bude to pro ně velmi těžké, nebo spíš dokonce nemožné. No a to je stejná situace, které čelí Donald Trump. On prostě si myslí, jako, že podporuje prostě jednu stranu, znamená židy s velkým žil, znamená židovský kongres, to znamená podporuje takzvaně uznání Jeruzaléma jako hlavního města, a podepíše s Netanyahuem anektační dokument o Golanských výšinách a myslí si, jako, že to je součástí konceptu prostě halachy, velký, jako velký Izrael. No ano, je to součást toho konceptu. Jenže si neuvědomuje, že stejný koncept mají sionisté, sionismu. Ten rozdíl se začne ukazovat až po dokončení těchto tří kroků. To znamená, když vznikne velký Izrael, tak teprve v tom okamžiku se i veřejnost laická začne konečně orientovat v tom, kdo je to žid s velkým ž a kdo je to sionista, chazar, ideolog s malým ž. Teprve v té chvíli, protože po vystavění třetího chrámu a po rozšíření Izraele do hranic Velkého Izraele a po ukotvení Jeruzaléma jako hlavního města, mají přijít procesy, které jsou odlišné. O tom jsme několikrát hovořili. Židé s velkým ž, to znamená chasičtí, chtějí udělat z Jeruzaléma nový Babylon, to znamená nové hlavní město světa, věčné město, zdůrazně věčné město Jeruzalém. No a odtud by vládli celému světu. Jenže sionisté, to znamená Sion, Zion znamená slunce. To znamená paganism. Původně tedy sionisté jsou původně pagani, to jsou pohani, ale oni používají kabalistické symboly a právě Sion, slunce, Zion je slunce, sluneční kotouč, který má ty dvě barvy, tedy buď tu žhnoucí, anebo tu temnou, tu černou. To je také obsah vlastně té nové knihy, tam to rozebírám. Tak ti mají jiný plán s Izraelem. Právě ono proroctví, že tento velký Izrael
s hlavním městem Jeruzalémem a s novým třetím chrámem, bude zničen. Celá země bude zničena v ohni, zaplavena mořem ohně, poté, co nad zemí judskou se rozsvítí sedm slunci. Sedm slunci současně bude na obzoru. A těch sedm slunci symbolizuje, samozřejmě si dovedete představit, sedm termonukleárních výbuchů. To znamená, je to symbol, je to vize, která je z astrální roviny převedena do projekcí a oni ji samozřejmě vidí a oni ji zkoumají pravidelně v projektorech. To znamená, že chtějí zjistit náznaky toho okamžiku, kdy k tomu přijde, kdy bude ten okamžik, kdy bude ta chvíle, ten spouštěcí mechanismus této iterace. Podle toho, jak se postaví, nebo řekněme, které kroky k tomu povedou. A likvidace Izraele, to znamená jeho zkáza, povede k naplnění toho proroctví, že Židé, to znamená, je důležité říkat Židé, ale oni myslí dům Sion, získá od Boha, nebo řekněme od architekta této planety, získají správu nad celým světem. Dostanou tuto planetu pod svoji kontrolu. Majetkovou kontrolu. Je to důležité to slovo ownership, vlastnictví. Oni do téhle chvíle jsou jenom správci, ve smyslu správců. Tahle planeta jim nepatří. Oni by to chtěli změnit. Proto vyvinuli jaderné zbraně. Sionističtí kádři, technologové, Oppenheimer, Edward Teller, člen skupiny Majestic 12, Kapal, skupina Bilderberg, světová vláda. To znamená, oni nechtějí být jenom správci procesu řízení pod syndikátem. Jim stojí za to vydat jim stopku a říct, tahle ta planeta je naše. Takhle oni to mají připravené. To je to proroctví, to talmudické proroctví, takzvaný talmudický koncept. A tohle to oni chtějí naplnit. Takže to je ten zásadní hlavní rozdíl. No a samozřejmě, že Izrael je v této věci velice klíčový, je velice zásadní, ale jak říkám, nemusíme se dívat na Donalda Trumpa jenom jako na amerického prezidenta, vůbec ne, protože Donald Trump v této chvíli de facto nemusí dělat vůbec nic. Demokrati se zničí sami. Oni nemají vůbec nic a nikoho nemají kádra, který by byl schopný porazit Donalda Trumpa při volbách příští rok. Nikoho takového nemají. A proto se rozhodli, že jejich jedinou šancí je provést impeachment. Protože jim kalkulačně a početně vychází, že je to pravděpodobnější cesta zbavení se Trumpa, než jsou volby příští rok na podzim. Listopadu. Takhle bychom to mohli uzavřít a můžeme se pustit do dalšího tématu, Vítku. A ve Spojených státech amerických stále zůstaneme, protože tu máme další téma, které s tím přímo souvisí. Hysterický záchvat Grety Thunberg na pokraji nervového zhroucení na klimatickém summitu OSN v New Yorku stoupí do dějin. Otřesná ukázka psychicky zmanipulovaného a vyděšeného dítěte, které rodiče dohnali na pokraji šílenství. Lidé prý trpí a lidstvo je na pokraji masového vyhynutí. Šokovala mladá aktivistka účastníky konference. Jenomže při pohledu do její tváře něco nesedí. Ona opravdu tyto vize někde viděla na vlastní oči. Planetě Zemi prý zbývá jenom pár let, než dojde k nastartování řetězové reakce nárůstu teploty. A v té souvislosti asi každého zaujalo vystoupení Donalda Trumpa, ve kterém pronesl onu památnou větu, dnes už bychom mohli říkat památnou, i když je to několik dní pouze, že budoucnost nepatří globalistům, ale budoucnost patří vlastencům, patriots. K tomu se můžeme potom také vrátit, ale nejprve se pozastavme u Grety Thunberg. Ta její gesta, mimika, výraz tváře, obličeje, řeč těla,
během toho vystoupení. To všechno přece není normální prudké pohyby. To přece není normální, každému musí být jasné, že je vážně nemocná, ale všichni jí tam freneticky tleskali. Proč ta licoměrnost, když nejenom Donald Trump, oni trousí poznámky na Twitteru jako o zdravé, šťastné dívce, která se těší na budoucnost, a dokonce i Emmanuel Macron, jejich kádr globalistický. Tak proč takové reakce, když všem je jasné, že trpí zřejmě nějakou prudkou atakou a že se jedná opravdu o patologickou záležitost rozvinuté Aspergerovy nemoci, oni ji freneticky tleskají, tak na co si to všichni hrají v podstatě? My víme, VK, samozřejmě, že to je symbol, který stělesňuje procesy té globalizace v rámci klimatických změn a tak dále, které oni se snaží procesit. To je všechno jasné, ale mně jde spíš o ty ostatní, jo? Že jí to tolerují, i když vlastně o nich trousí i jejich samotní globalističtí kádři tyto poznámky, řekněme, s despektem. No, tohleto je velmi důležité, to je velké mohutné téma na velký rozbor. To je právě ukázka toho, že i Emmanuel Macron v podstatě, že jsou tam procesy, které jakby ukazují na to, že jakýsi rozpor mezi globalisty. To znamená, globalisté, jako kdyby ne všichni podporovali Gretu Thunberg. Ale pozor, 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 tohle to se musíme rozebrat. Emmanuel Macron v lednu tohoto roku něco podepsal. V Aachenu podepsal smlouvu s Angelou Merkel, smlouvu a dohodu o takzvané Aachenské smlouvě, která stanovuje, ukotvuje integrační procesy mezi Německem a Francií s cílem vybudování nového jádra federalizované evropské státnosti, evropského federalizovaného státu, kde obě dvě země vytvoří systémové řídící jádro, vytvoří společnou armádu, která v dohodě je určená, odstraní angličtinu jako hlavní jazyk a nahradí němčinou a francouzštinou a povedou procesy k ustanovení společné fiskální a měnové politiky v celém prostoru Nové Evropy. To znamená společné daně, společné rozpočty, centralizované z Bruselu, respektive v té době už ani nebude jasné, jestli jaká bude úloha Bruselu v té době, protože se hovoří o Paříži, Berlínu jako o dvou nových centrech Nové Evropy. To je novinka, to je úplně nový, to mě překvapilo docela, ale je to na patologické mimochodem. Se hovoří o tom, že v Berlíně by v podstatě měla být veškerá exekutiva, to znamená řízení, a v Paříži by byl zákonodárný sbor Evropy. To znamená sbor zákonodárný, legislativní v Paříži a vláda exekutivní Berlín. To znamená jako rozdělení moci, aby v jednom místě nebylo všechno, tak takhle rozdělen. To je myšlenka, se kterou oni si zahrávají. Jenže pozor, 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 pozor. Tohleto je myšlenka, která je v ostrém postavení a rozpoložení vůči konceptům takzvané světové globalizace. Vůči konceptům, které právě stělesňuje Greta Thunberg. To znamená, že jestliže Emmanuel Macron kritizuje, a tak se mu jako se mu nezdá, prostě ta Greta Thunberg, tak je to kvůli tomu, že ona jde proti procesům, které má připravené takzvané nové vedení Německa a Francie v Evropě. Plně nové. Takže teď je otázka, kdo stojí za, nebo koho stělesňuje Greta Thunberg. No, Greta Thunberg, o tom jsou články i v té mojí nové knize, já to tam rozebírám, kdo všechno za ní stojí, její poradkyně, německá poradkyně, švédský poradce a tak dále. A jsou tam za ní prostě i peníze globalistů. Je tam člověk, který je napojený přímo na skupinu Bilderberg, Bilderberg Group. To znamená, to je světová vláda, to je kabal. No, ale to je úplně jiná vláda, než to, co plánuje Německo. Než co plánuje
takzvaný pohrobek čtvrté říše. To je něco úplně jiné. To znamená, že jim se nelíbí ten proces, jaký je Degreta, který stělesňuje. Nebo snad si nemyslíte, že Německu se líbí likvidace německého průmyslu, německých aut, německých bank, Deutsche Bank, všechny ty sankce, které jsou uvalovány na Deutsche Bank a všechny ty sankce uvalované na Volkswagen kvůli Dieselgate. Tohle to všechno škodí Německu. A co škodí, je samozřejmě i přechod na elektromobilitu. To všechno škodí. Nicméně ty procesy probíhají nějakým systémovým způsobem a probíhají kvůli tomu, a to z toho důvodu, že Německo, stejně jako ostatní země, po roce 45 nedělá samostatnou politiku. Je řízeno nadnárodními procesy řízení. Takže to může znít zvláštně, tak Německo je hlavním vlastně tím lídrem té světové, řekněme, globalizace, která by měla být jakoby ukotvena nějakým způsobem na širokém nadnárodním řízení světového sionismu. Proces sionismu je nacistickým projektem. To je jasné. To je logické. Jejich procesy tomuto odpovídají. Ale co je důležité, německé zájmy jsou v podstatě jakýmsi úsečným bodem v Evropě, kde se prolínají zájmy německého průmyslu, německého národa a zájmy světového sionismu. Je to úplně to samé, co probíhá v České republice a co probíhá v Praze. To znamená, vy vidíte, že politici dělají politiku, která je na jednu stranu silně proizraelská, to znamená silně pro ochranu Izraele, ale zároveň probíhají politiky, které jdou v souladu s evropskými procesy, jenž usilují o likvidaci Izraele. To znamená v souladu se sionistickými procesy. A když se na to díváte, nedává to smysl, nedává to logiku pro laika jednoznačně, protože to vypadá jako, že levá ruka neví, co dělá pravá. Ale logiku to dává naprosto jasno. Je to systém řízení krize. Krizové řízení. Základem je teze, protipólem konfliktu je antiteze, no a výsledkem řízení je syntéza. To znamená, co vzejde z krize, z krizového procesu řízení. No, z krizového procesu řízení vycházejí nové světové řády. To znamená, když se začnou jednotlivé koncepty řízení proti sobě stavět, vznikne konflikt, spor, likvidace jednoho a druhého, likvidace postavení jedné figury, druhé figury a výsledkem je takzvaná závěrečná koncovka, endgame, kdy někdo ten, kdo je na konci té hry, tak benefituje z procesů vyvolané superkrize. Takže takhle je třeba se dívat na situaci, kdy Emmanuel Macron kritizuje procesy, které provádí Greta Thunberg. Protože francouzské zájmy jsou jiné zájmy, než které momentálně prosazuje a stělesňuje Greta Thunberg. Je to logické. Francie má teď představu, že bude součástí evropského dominia, evropského řízení, které bude řízeno na ose Paříž-Berlín. A toto řízení se osvobodí od domu Sion. To znamená od Londýna. A osvobodí se od Rockefellerů, to znamená od onoho systému ukotvení nylon. Proto nikdo toto neřekne takhle nahlas, oni to nechtějí odhalit, ale proto jsou takové ty kyselé reakce i ze strany některých evropských politiků, no protože oni už sedí v jiném vagónu. Oni nasedli v Achenu do jiného vlaku. Úplně do jiného, než který jim připravili v Londýně. To se neodpouští.
sionisti toto neodpouští, ale oni mají své zájmy ve vytváření krizi. To znamená, situace je nastavená tak, že Německo krvácí, Francie krvácí na ulici, stále probíhají tam ty nepokoje, které Londýn podněcuje, Rothschild, žluté vesty financuje, to je zase na jiný článek, jinou diskuzi, jak tam vlastně byly ty informace puštěny, že tam vlastně proudí peníze z Londýna, z Rothschildovy banky, revolucionářům, žlutým. A oni o tom nevědí ani. To je to chucpe, oni o tom neví, že to je od nich. Proč Rothschildovi vyhovuje v Londýně likvidace Macrona? Z jakého důvodu? No, protože Macron zradil Rothschildy, i když pro ně pracoval v Rothschild Bank. On se dohodl s Andělkou, že vytvoří nové centrum mocenského a finančního řízení v Evropě. Že vytvoří novou definici Evropy, nové jádro, novou Evropu, ale pozor, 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 bez účasti Domusion. Čistě s řízením Paříž, Berlín. No a kdo se tam pohybuje v té blízkosti? Kdo teď nedávno řekl, kontrolní otázka, kdo teď nedávno oznámil v Elizejském paláci, že je třeba mluvit s Ruskem a že je třeba zahájit nové, lepší jednání a odejít od systému sankcí? No, kdo to řekl? No, Emmanuel Macron. To znamená, kdo stojí na straně Ruska, kdo chce mluvit s Ruskem? No, zástupce nové Evropy, jeden ze dvou, chce mluvit s Ruskem. No a kdo stělesňuje Rusko? No, jsou to pro změnu Židé s velkým Ž. Chasidé okolo Vladimira Putina. A tím jsou rozdány karty. Teze, Londýn, sionisté, antiteze, Moskva, chasidé. Válka mezi Ž a Ž. Takže nemůžete se divit, že zrovna on kritizuje Gretu Thunberg. No, protože je to logické. On jde už dávno jinou cestou a sionisté to vidí moc dobře. Takže z tohoto pohledu to není překvapující vůbec a nelze se dívat na systémy a procesy globalizace jako na nějakou společnou nějakou nádobu, kde všichni tak leží, tam plavou a všichni jsou pospolu. Ne. Globalizace má mnoho variant, má mnoho představ a je tam obrovský zástup lidí, kteří chtějí tu globalizaci dělat podle svého. A to jistě není překvapení pro někoho. Čína chce dělat svoji vlastní globalizaci podle svého. Rusko chce dělat svoji globalizaci podle svého. Emmanuel Macron a Merkelová chtějí dělat globalizaci také podle svého. Rothschildové chtějí na bázi sionismu celosvětovou vládu, tedy globalizaci, také podle svého. No, aby to nebylo málo, tak američtí neokoni, národní elity, chtějí také svoji světovládu, také podle svého. A jejich se jmenuje Pax Americana. Takže máme pět, to dobře počítám, pět různých mocenských center, které bojují o ukotvení té své vlastní a z jejich strany řízené globalizace. Takže takhle třeba se na to dívat, na ty souvislosti a procesy a samozřejmě třeba znovu zdůraznit, že Greta Thunberg je model, je to symbol, který neznamená nic, je to pouze ukázka toho, že když někdo chce posadit nějaké procesy, tak dosadí do hlavního čela dítě, protože dítě bourá bariéry. To znamená, to dítě vám může říct do tváře, že jste lempl, že jste dobytek, že děláte málo. Protože kdyby to řekl dospělý člověk, tak by mu někdo dal přes zubu. Nebo by ho dokonce takzvaně sejmuli. Ale když to řekne postižené dítě, tak to takzvaně zbourá ty předsudky a zbourá to takový ten odpor. Protože to dítě přece to vidí čistě
a ještě navíc, když je postižené, tak nikdo na něj nesáhne, nikdo si nedovolí, protože by to bylo jako svatokrádež. No a proto jim to prochází. Proto ona mohla říct ten brutální projev, který četla z papíru, který jí někdo napsal, o tom nepochybuju, možná Mátinka napsala, anebo spíš někdo jí to poslal, přesunul, posunul, takže jí to projde a jí to bude procházet ještě nějakou dobu, protože ona byla vybrána, ona je populární, ona přitahuje pozornost a hlavně ona má kariéru před sebou. Do té doby, než se z toho úplně zblázní a zešílí, protože podle toho, jak ona se tváří, o čem, jakých jemných detailech ona mluví, znamená, že oni ji připojili do projektoru. O tom jsem přesvědčený, protože ona mluví o těch detailech, které nemůže jinak vědět. Nemůže. Ona nemůže vědět o tom umírání, o tom dušení a tak dále, pokud neviděla. To ona musela vidět. A vzhledem k tomu, jak ona má ty vyvalené oči a má ty pohyby takové, tak oni ji úplně zlikvidovali. Oni ji de facto udělali z trosku. No samozřejmě, když ji připojili do takového zařízení, tak jí to nechá celoživotní následky. Nebude už nikdy normální. A bude trpět všemi těmi vizemi, protože samozřejmě to jí nezmizí z hlavy. To je jako v podstatě, jako má, když máte mžitky před očima, to je důležité říct. Určitě jste měli někdy mžitky před očima, se vám třeba překryvila hlava, nebo takhle jste se, já nevím, prudce zvedli někdy a tak dále, nebo jste unavený a mžitky vidíte čmouhy a potom se to jako vyrovná a už nevidíte nic. Ale ona vidí ty obrazy i po vypnutí z projekce. Vidí, protože na té nebo do té sítnice jako by to proniká. Ale ono to nepochází ze sítnice, je to v mozku, je to fantomický jev samozřejmě. Není to ze sítnice, že to bylo přebrané, ale ten mozek jí to v podstatě promítá, jako kdyby to šlo do sítnic. To znamená, ona vidí, jak lidé vydechují CO2, vidí to přímo. To znamená ten žlutý kouř. To je děsivé pro dítě, nezletilé samozřejmě, protože lidé potom vypadají trochu jako zrůdy a stvůry. Jo? No, to, když si pustíte třeba, já nevím, nějaký horor, tam vidíte třeba nějakou takovou tu namaskovanou zrůdu, která někde z nějaké pažiny vyleze a jde jí pára nebo oheň nebo něco vydechuje, nějaký zelený kouř z nozder, tak přesně takhle ona to může vidět. A jak ona vyprávěla její matka vlastně v tom rozhovoru, tak Greta prý má tuhle schopnost. Ona vidí přímo svýma očima vydechované CO2. To znamená, já si okamžitě hned dávám otázku, aha, no jo, a když vidí tohle, tak to potom musí vidět i další věci, o kterých už její matka nemluví. To znamená, jako tohle to je opravdu, to je strašné, jestli ona opravdu vidí vydechované CO2, tak ona vidí i další věci. Ona určitě vidí i takové věci, jako jsou ti, kteří se přidržují, to znamená, kteří sedí okolo krku, kteří se drží okolo krku, různý parazity, parazitické entity, které se snaží dostat do člověka, žít život člověka, připojit se takzvaně. To jsou děsivé některé obrazy a jestli ona to vidí i po odpojení z projekce, no tak to teda potom klobouk dolů, teda, nebo ne klobouk dolů, ale spíš potěž pámbu, nebo to je úplně tragédie. No a jim je to jedno. Jim je to fuk, že jí úplně zničili život, že možná jí budou muset dávat nějaké prášky, nějaká psychofarmaka, aby ona byla klidnější a tohleto, protože opravdu ona je, všimněte si, ona je neustále vyděšená, jako kdyby viděla smrt. Ona se nikdy neusměje. No proč? No to jak by mohla, pro Boha, jestli ona vidí vydechovat kouř z úst lidí a vidí všechno, jak to žlutý tohleto, tak ona vidí určitě i jiné věci. To vám garantuju. Ale to by bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas. Já ti předám slovo, Vítku. Máme 5 minut do 21. hodiny. Nevím, jestli ty to okomentuješ nějak, nebo bychom ještě za 4 minuty, 5 minut něco stihli, že bychom se pustili ještě do nějakého krátkého mini tématu. V
Já si myslím, VK, kdybychom se pustili do minitématu, tak bychom to přitáhli minimálně tak opět 10 minut, tak já bych navrhoval tu variantu, že bychom si dali písničky dvě, potom bychom se pustili do telefonátu a pokud by třeba nikdo nevolal, tak bychom si ještě dali třeba v nějakém hluchém místě miliardáře Dana Penu, který odhalil historické ženě pravdu, že o tom globálním oteplování a tak dále, to bychom asi nestihli za těch 5 minut. Tak já bych navrhoval, že bychom dali písničku a potom bychom pokračovali telefonáty. Dobře, dáme písničku, dáme si přestávku. Fajn. Dobře, Martine, dáme? Ano, ano, jdeme na to. Tak, Bůh i lid. A teď je to zase o té morálce a tak dále. Takže jdeme se vrátit k pokračujícímu pořadu. Zjistíme, zda tedy Vítek a VK jsou nachystáni. Ano, jsem nachystán já, VK. Tak jo, jsem tu snad. Výborně, máme první volající, doufám, že by vydržel na telefonu, já to budu zjistit. Ano, první volající, tak až teď můžete, jste slyšet do vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, smím mluvit? Dobrý večer. Ano, už ano. U telefonu pan Ludvík. Minulej víkend, minulej pátek jsem se pana VK ptal na to, kteří kandidáti by mohli kandidovat pro Národní strany a za sluníčkáře na Hrad v lednu 2024. Teď bych poprosil pana VK, protože to se do minulé odpovědi nevešlo, je to široké téma a já si to uvědomuji, aby pan VK mluvil o tom, o čem mluvil po prezidentských volbách v lednu 2017 a jako druhé téma tam měl kauzu litium. K těm prezidentským volbám, to jenom k tomu, aby si osvěžil, o čem se tam bavili. On tam mluvil o tom, že jestliže nebude odstřižen sektor do českého školství, který tam nalejvá peníze, jestliže neziskový sektor nebude odstřižen na české školství, tak za 5 let bude připravená armáda 500 tisíc sluníčkářů pronárodně zaměřený, kteří jsou připraveni zvolit i tu nejstrašnější osobnost do čela státu. To neříkám já, to popsal pan VK po prezidentských volbách. A další téma, které tam měl, byla kauza litium. To jenom, aby si uvědomil, o čem jsem mluvil. Ta otázka zní. Dnes máme 27.9.2019. Jak se vyvíjí v současné chvíli situace v budoucnosti ohledně českého školství, buď pro národního českého školství nebo připravování těch vítačů k lednu roku 2023. Protože pan VK mluvil o tom, že rozdíl mezi Jiřím Drahošem a Milošem Zemanem byl 150 tisíc hlasů. Dobře, já myslím, že dotaz je jasný, my vám děkujeme. Dobře. Vteřinku, jenom jestli můžu poprosit. Ne, vy jste mluvil pane dost dlouho, opravdu musíme spěchat. Děkujeme vám. Dobře, děkuju. Tak, pane VK, můžeš mluvit? No, můžu. Já bych jenom poprosil, nebo bych připomněl volajícím, že když volají, tak si musí vypnout odposlech na svém počítači a vypnout si rádio svobodného vysílače CS během svého hovoru, protože vzniká feedback a lidé potom se jako zastavují a zadrhávají, protože slyší svůj vlastní hlas, který je o několik vteřin opožděný. Takže prosím vás, než zavoláte, tak vypněte si odposlech, abyste neslyšeli na počítači rádio, abyste mohli mluvit do telefonu. Hodně to zrychlí
tu komunikaci, já děkuju. No, co se týče toho, o čem já jsem hovořil tehdy po prezidentských volbách, tak ano, samozřejmě to je pouze konstatování objektivního faktu. Každý rok vyrůstá a vychází z českého školství 170 tisíc lidí nových 18-letých prvovoličů. No, to je za těch 5 let toho prezidentského mandátu, to je více než 500 000, to je daleko více. No a ta armáda bude obrovská. A víte, kolik lidí zemře za tu dobu? No to bude také podobné číslo. Teda o něco menší, ten přírůstek je pozitivní, ten percentil je v plusu, myslím, že se rodí více lidí, než by umíralo. Naštěstí teda, ale zkrátka ten rozdíl tam velký není. A vzhledem k tomu, že za těch 5 let od voleb prezidentských nebude takto posunutý tak výrazně, to znamená, že opravdu to bude více jak 500 tisíc nových lidí, tak oni rozhodnou do značné míry volby. A dovedete si představit, koho budou volit většinově. Ne úplně všichni, ale většinově. No, bude toto teze proevropská, kandidát, který je proevropský a který je do značné míry promigrační. A jaké bude školství, nebo jaký je proces, nebo jaká je budoucnost školství? No, globalizovaná. Bohužel. V nejbližších letech globalizovaná zcela jednoznačně. A to z toho důvodu, že není nikdo v politických elitách, kteří rozhodují o školství a mají vliv na školství, kteří by prosazovali pro národní kotvu. Nikdo. Vůbec nikdo. Ve školství se jedou norské fondy, jedou se globalizační teze, jede se inkluze, jede se multikulturalismus a jedou se hodiny kreslení, kde se kreslí copaté Grety. Školáci, prvňáčci v první třídě. No, takže to si nedělejte iluze, procesy ve školství jsou strašné a budou ještě horší. Znovu opakuji, bude hůř. To je taková pravda, taková je realita. V nejbližších letech bude hůř. No a my se musíme snažit o to, abychom viděli ty příklady toho pozitivního působení. To znamená, že to, co jim vadí, to znamená, oni vidí, že v rodinách, kde jsou lidé členy domobrany, to funguje. Že tam se jim to nedaří ty lidi infikovat, tam se jim to nedaří ty děti indoktrinovat k tomu multikulturalismu. Ty děti mají jasno. Pro národní ukotvení česká vlajka, voják, český voják se zbraní hájí a brání hranice České republiky. Ne, není tam nikde vyfocen nebo vykreslen na tom obrázku někde v Afghánistánu, že by třeba dítě řeklo: já až vyrostu, tak já budu chtít být expedičním vojákem české armády, abych mohl střílet v Afghánistánu. No tak takhle daleko snad ještě výchova českých dětí není, já doufám. Ale propaganda je mocná. Ve chvíli, kdy budou propagovány americké vrtulníky, americké helikoptéry, pozor, blíží se vypršení smlouvy a kontraktu na ty stíhačky Gripen. Pozor, pozor, pozor. Američané tlačí, že se musí nakoupit americké stíhačky, už ne švédské Gripeny, ale americké. Tak všechno to bude, jakoby ta propaganda bude proamerická. To znamená, jednoho dne se dočkáte i toho, že dítě přijde a řekne: a čím chceš být, až budeš velký, tady to, a já chci být vojákem, já chci být vojákem v zahraniční misi, já chci, aby ze mě byl veterán. Přesně takhle mluví děti v amerických školách. No, protože tam také mají vymité mozky, už dávno samozřejmě. Takže pro ně je to budoucnost, protože nikde jinde se neuplatní, dámy a pánové. To je jeden z dalších objektivních procesů. Kdo zná trochu situaci v Americe, tak víte, jak to funguje. No, já vám to můžu popsat. Ti lidé, kteří se po střední škole nedostanou na výšky, tak jdou do rekrutačního centra a podepisují to americké armádě. To je druhá varianta, plán B. Pro 100 000 Američanů.
protože nikde jinde v té Americe nemají uplatnění. Nikde jinde nezaměstnají, nebo na nějakých mizerných pozicích, mizerně placených, někde, kde pracují jenom černoši a tak dále, a tak dále. No, takže taková je realita a tohleto čeká i evropské země a čeká to i Českou republiku. Vidíte, že systém nasunování, robotizace, automatizace, bionika, lidé budou přicházet do práci a teď se zeptáte, co všichni ti nezaměstnaní? No, tak vám tady na to máte odpověď. Mnozí z nich půjdou a budou chtít pracovat pro stát. No a pracovat pro stát, to neznamená, že si sednou do kanceláře, ale znamená, že půjdou a podepíšou to armádě. Protože ta bude dávat benefity, které už mnoho ostatních firm dávat nebude. Garantované důchody, garantované výsluhy, služební byty, a to je důležité. A víte, proč je nedostatek bytu? A víte, že je to objektivní proces. To znamená, ten mladý člověk, je mu 18, je mu 19, nedostal se na vysokou školu, teď co? Nemá kde bydlet. Peníze. No a armáda dává byty, armáda dává sociální jistoty, benefity, garance. A když to budu hodně takzvaně žrát, tak se dostanu i na ty zahraniční mise a budu to brát v tvrdých, budu to brát v dolary. To gáží. Řekne si ten člověk. No a šup a už je v náborovém středisku a už ho armáda má. Nemyslete si, že svět funguje na principu takzvané nějaké uměle definované společnosti. Svět funguje na principu přežití. A když ten člověk uvidí, že on si nemůže dovolit ten byt, který je předražený, obrovský, neuvěřitelný způsob, nemá ani na ten nájem pomalu, no tak on řekne, která firma mi dá nejlepší benefity. No žádná taková soukromá firma není a nebude. Ale armáda, armáda platí, armáda poskytuje, armáda zajistí bydlení, vojáci z povolání mají všechno. Takže tohleto je, jakoby bych jenom uzavřel, že nevidím zdaleka vůbec nějakou světlou budoucnost. Každopádně volby prezidentské 2023 budou velmi zásadní, velmi klíčové a obávám se, že i velmi zlomové. Nechci předjímat, nechci předbíhat, ale počkáme si na to. Takže pustíme další volejci. Tak, tak, tak. Zeptám se Čestmíra, jestli vydržel. Tak a, můžu, jo? Ano, můžeš. Haló. Čestmíre, můžeš. Tě neslyším. Tak to máš blbý, já tě slyším. Tak všechny zřejmě neslyší, tak to asi no, položíme a použijeme. Ale jo, ne, nemusíš to Vítku položit, já to slyším asi tamhle. Ale tak prosím tě, takže zdravím, zdravím Mantina, zdravím tebe Vítku a zdravím i Václava Kučeru. Já to tady zase nechci říkat to, co tady byly poslední pořady, kde se to vždycky vyskytovalo. Bylo to jako, že každý vlastně má mít nahlášený někde podle mezinárodních dohod svý hranice. Takže jak je možný, že nějaký prezident, rozumíte, řekne a ubere, jak se řekne, území Sýrii. To by se přece mělo někde pak nahlásit, nebo ta Sýrie se měla ozvat a pak by měly být nějaký takovýhle normálně, jak se říká, pokuty. To si tady může říct náš taky prezident, já chci tohleto a řeknu, tamhle to území je naše a čau a hotovo a je taky naše. Jo, a nebudeme to zase svádět, nebo zase to bude, že jo, židi. Jo, malý, velký, že jo, jak to pak KZV říká. Takže jak to, že se nedodržujou tady ty dohody. Jo, protože když náhodou, jak tam pan VK říkal, pak se Sýrie už nevrátí ty, jak se říká, území, no tak já zavolám asický velvyslanský, který jsem jako jich spojený, tak se jich zeptám, proč se nebránějí. No ale to je ta otázka. Jak to, že nejsou dodržovány tyto dohody? Děkuju zatím. Já děkuju za dotaz. No a na to je jednoduchá odpověď. Není pravda, že se Sýrie nebránila. Když došlo k podpisu této mezinárodní smlouvy mezi Izraelem a Spojenými státy, tak zástupce Sýrie požádal o svolání Rady bezpečnosti OSN
Spojené státy a Velká Británie využili práva veta a proces zablokovali. A tím je to dané. Tím je to zablokované. To znamená, že pokud si někdo jako myslí, že kdo rozhoduje ve světě, no právo silnějšího samozřejmě. Zejména v systému nastavení takzvaného unipolárního světa, který ještě do značné míry stále funguje, i když už nefunguje na 100%, jistě, že ne, ale co se týče těchto procesů, tak znovu zopakuji, co je dovoleno Izraeli, není dovoleno nikomu jinému, co je naprosto jasné. To znamená, Izrael nemá vůbec žádné postavení, Izrael je onuce. Když se podívejte, co Američané udělali se Sýrií, rozvrátili celou Sýrii, nasypali peníze a vytvořili za pomocí Johna McCaina, který se momentálně smaží v pekle za to, co provedl, tak on dohodl, že se v roce 2013 transformuje syrská osvobozenecká armáda do Islámského státu. To byla jeho práce, práce CIA. Po celou dobu, až do roku 2015, než Rusko vstoupilo do Sýrie, tak americká letadla CIA v noci skazovala proviant Islámskému státu spolu se skazovanými napadácích americkými poradci. A když Rusové v roce 2017 provedli zátah, začali uzavírat oblast okolo Idlíbu, tak tam udělali tu evakuační zónu a provedli evakuaci vlastně těch takzvaně lidí, kteří jako byli součástí Islámského státu a jako prý s nimi jenom tam byli jako nebojovali, ale byli jenom jako pod jejich zajetím, což je samozřejmě nesmysl a výmysl. Tak mezi nimi oni udělali koridor do Jordánska, aby mohli Rusové je pustili do Jordánska, aby naložili je do autobusu a odvezli ze Sýrie do Jordánska. A to z toho důvodu, že to byli operátoři Mossadu. Dámy a pánové. Operátoři Mossadu celou dobu řídili Islámský stát. To znamená židovský sionistický proces na rozbití Sýrie. A Spojené státy hrály fíkový list, který to takzvaně financoval. McCain to pokryl v takzvaném v Radě pro zahraniční záležitosti CFR, pokryl to u MJ-12 a de facto ten proces takzvaně zaštítili, znamená nikdo proti ním nešel, nikdo nemohl proti ním jít. No a Židé, mluvíme o Židech, mluvíme o Mossadu, tak řídil Islámský stát, ale co je důležité, ruská armáda neměla řídící pravomoc a musela nechat je odejít na příkaz Vladimira Putina. Máme o tom článek na Aeronet. Ten se mi nepsal vůbec dobře tenkrát, protože to ukazuje, že i ten Vladimir Putin je podřízením chasidů, znamená židů. Nebo dovedete si představit nějakého ruského generála, který by řekl, my jsme tady obklíčili předáky Islámského státu a teď my s nima zatočíme a vedení řekne, ne, vy musíte naložit do autobusu a musíte nechat evakuovat do Jordánska. No a potom se zjistilo, že jsou to vlastně operátoři Mossad. No a tohleto. A chápete. A o čem chcete pro Boha mluvit? Jaká spravedlnost? Co je dovoleno Židovi, co je dovoleno Izraeli, co je dovoleno Mossadu, není dovoleno Jovovi a nikomu jinému. Už to pro Boha pochopte. Jako to je ten hlavní zásadní systém. Podívejte se. Jděte si na Twitter mluvčího prezidenta Miloše Zemana právě teď. Jděte tam. Podívejte se na první obrázek, který je úplně na vrcholu. Ten první tweet. Jděte tam teď hned. Jděte tam. Kdo tam je? Kdo je na tom obrázku? Už půl roku tam visí ten tweet. Půl roku tam visí. Od návštěvy Miloše Zemana v Izraeli. Visí tam obrázek Miloše Zemana s Benjaminem Netanyahuem, jak tam sedí, jak se tam podávají ruku a že podpora Izraeli. A co chcete řešit? Jaké pro národní ukotvení? A co chcete řešit, když předák SPD ve poslanecké sněmovně pan Fiala tam při tom
při přednášení a při povídání o návrhu poslanecké sněmovny proti antisemitismu tam řekne ten projev, který řekl, to znamená, že celý klub SPD stojí za Izraelem a za ochranou Izraele a že Izrael se brání a tak dále a tak dále. No tohleto, když řekne politik strany, která se tváří být opozičně alternativní, tak by si musel profackovat a musel by zalézt prostě do kanálu a už nikdy nevylézt za takovýhle, za takovouhle nehoráznost, chápete? No ale tak je to prostě dané. Nemůže to vyčítat Radimu Fialovi, že tohle to takhle řekne. No protože úplně stejně to je i Vladimir Putin. A to je sakra jiný kádr. Ani on nemůže dělat správné věci. Ani on nemůže armádě v tom Idlibu nařídit, když jste obklíčili, lidi zlikvidujte islámisty. Ani on neměl dovoleno zlikvidovat operátory Mossadu, kteří řídili vojenské operace Islámského státu. No a tím je to dané. Tak pro Boha, znovu, co chcete objevovat ve světě, který je pod správou vyvoleného národa. Co chcete? Už hrozně dlouho čeká. Já vím, že přetahuju. To je strašně důležité, že lidé dávají otázky, které mě rozčilují, které jsou natolik naivní s odpuštěním. Když o tom mluvíme tady každý týden a rozebíráme procesy řízení a já potom dostanu takovou tu naivní otázku studenta, žáka první třídy. Nezlobte se na mě, že to říkám takhle natvrdo, ale přece pokud nejste na alternativě poprvé a nejste poprvé při poslechu mých pořadů a nejste poprvé na Aeronetu, tak musíte mít přece nějakou představu o koncepty řízení. Musíte mít představu o tom, jak je řízený svět. To je to důležité. Když tohleto pochopíte, nemusíte potom ani pokládat takovéto dotazy, které jsou naprosto zjevné a v souvislostech jsou takzvaně samovypovídající. Když víte, co se stalo před několika měsíci v květnu na Golanských výšinách, když víte, co se stalo před rokem a půl, nebo před dvěma roky okolo Idlíbu, tak musíte přece vědět, jaké jsou souvislosti a jaká je situace. Já teda děkuju znova za dotaz, že jsem, doufám, že teď už je to vysvětlené naprosto jasně a pustíme dalšího volajícího. Budeme schovývaví s těmi, kteří do alternativy vstupují poprvé a právě takovéto typy dotazů můžou klást, tak abychom neodradili. Česmír určitě není poprvé. To víte, on není přímo, ale já si myslím normálně standardně, fajn. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Ano, už jste ve vysílání. Dobrý večer. Papi, zdravím. Já jsem na pohodě, já si to poslechu po telefonu, vůbec to nevadí. Takže jako, já mám času dost a... Tak můžete položit váš dotaz, prosím. Jo, samozřejmě. Takhle dotaz to spíš není, já jsem se chtěl vrátit k té Národní domobraně. Když pan VK říkal, že nám to chtějí zakázat, protože já jsem se k vám přihlásil dneska trošku díl, takže už jsem to neslyšel úplně od začátku. Tak jsem se chtěl jenom zeptat, jako jak to chtějí jako zakázat. Jako to se nebudeme moc scházet jako domobrana. No, to se nebudete moc scházet vůbec. Pokud byste se sešli, tak budete považováni za teroristickou jednotku. Za teroristy. No to je pěkný teda. A to bude to pojmenovat jinak, protože to není na papíře, že jo, oficiálně. Ano, jo, přesně to, tak, přesně to. Ta jednotka, to znamená, že oni se můžou pojmenovat jinak a je to v pohodě, ne? Ne. Pozor. Pokud by vás někdo viděl, že cvičíte někde v lese, že chodíte, to znamená vedete, to znamená jste nějaká skupina, tak byste to museli mít nějak ošetřené jinak než domobrana. A museli byste vytvořit nějaký subjekt, nejčastěji občanské sdružení nebo takzvaný zapsaný spolek, který by měl název například sportovní klub Airsoft. Třeba. To znamená, váš spolek by se zabýval airsoftem. Airsoftovými zbraněmi, určitě víte, jak to vypadá. To znamená, bylo by to jako skované a kryté jako airsoftem, jako klub, jako sportovní klub. To by byla jedna z možností, ale problém je v tom, že jak říkám, muselo
bylo by to pod kontrolou, bude to pod kontrolou, oni to budou sledovat a budou sledovat samozřejmě lidi, kteří byli v minulosti členy spolku těchto domobran, jestli náhodou nevytvářejí nějaké odnože, které jako něco maskují, aby mohly pokračovat v činnosti. To by potom bylo jako prostě něco proti něčemu. Samozřejmě, že když budete běhat někde po lese s airsoftama, tak nikdo na vás nemůže jako právní stránce, to je samozřejmě nesmysl, ale dostanete se do hledáčku takzvaně rizikových osob, což je seznam lidí, který vede útvar ministerstva vnitra, oddělení pro sledování extremismu. Známe ty lidi, kteří tam tady to dělají, takže to jsou lidi, oni mají seznam a oni je sledují od poslechy telefonu, od poslechy e-mailu, seznam se je všechny odposlouchávaný, sledovaný, monitorovaný, logovaný, mají přístupy, sledují výchovu dětí, okamžitě je daný podně na OSPOD, to znamená ochrana sociální péče o dítě, pokud jsou tam děti, ředitel je instruován, je to velice komplexní, to znamená, tohle to je jakoby systém, proces, kdy oni identifikovali zcela jasně a zřetelně, že tyto spolky domobrany, kromě toho tedy, že se schází někde a cvičí někde v lese, tak kromě toho mají určité výchovné intence, mají intence, které vedou k výchově nastupujících ročníků, mají intence k tomu, že vychovávají určité, řekněme, pronárodní a vlastenecké ideologie své potomky a toho oni se bojí. Z tohoto důvodu Hamáček chce toto odstranit a chce od roku 2022 tyto spolky rozpustit a zakázat jejich činnost. No, je to samozřejmě, to je proces, který je naprosto neuvěřitelný. Mají z toho strach, mají z toho obavy a že se pod to podepisuje zrovna ČSSD, je zkrátka jenom známkou toho, že ta strana se likviduje sama zevnitř. Jinak to nelze nazvat. To jsme probírali všechno v první hodině, takže doporučíme vám, kdybyste se potom ze záznamu pustili tu první hodinu přesně, to jsme popisovali. Děkujeme, mějte se. Vítku, pardon, já jsem jenom chtěl rychle ještě dopovědět, že to má souvislost k té domobraně, že jak to pan VK právě říkal, jak jsem si vzpomněl, že v práci mi říkal kolega, že mi povídá, hele, nejsi nějaký té domobraně? A já říkám, proč? Jako proč se na to ptá? On říkal, no hele, policajti po vás půjdou. Ty vás nesnáší, ty vás nenávidí. Takhle to začal jako rozebírat, tak jsem se tomu hrozně divil. A on jako o tom mluvíte, že to chtějí uzákonit, no paráda. A on jako věděl, že jste jako členem, jo? On jako věděl, nebo jste mu to řekl? Ne, on to nevěděl, ale já jsem mu ani takhle nepotvrdil, že někde jsem, ale prostě mi doporučilo, nikam neléz, ale ty po vás teďkom půjdou, takhle to říkal. On má totiž syna a ten je v zásahové jednotce, právě v urně, takže jako on nějaký ty informace asi má, takže mi to takhle říkal, jako já jsem se hrozně jako divil. No a vy teďko mluvíte o zákoně, no, tak to všechno do sebe zapadá. Já tam to zapadá, to já nebudu zdržovat. No, dobře, pardon, dobře. Že se vám do toho určil, já se jenom rozloučím a můžete povídat dál. Mějte se, chlapi, držím palce a jsem s váma. Jo, děkujeme za telefon a za podnětný informace. To je docela masakr, VK, protože to v podstatě nedochází jenom jaksi z toho centrálního velení ministerstva vnitra od Hanse Hamáčka, ale ten proces se kopíruje nebo filtruje potom i do jednotlivých složek zásahových, represivních. Tak oni tam potom už všichni prostě mluví, všichni to vědí a de facto už se jenom hledají legislativní cesty, jako takzvaně dát na papír. To je, jak se říká, prostě my jsme dostali ten dokument, který pochází z dubna, to znamená to už je skoro půl roku. To je dlouhá doba, takže už v dubnu oni to už řešili a věděli o to. Takže to není nic nového. Tak máme další telefon, Martine. Ano, připojuji pana Lufta, už by měl být na hovoru. Dobrý večer. Halo? Ano. Jak to, že mě neslyšel? Tak, dobrý večer, my vás slyšíme. Halo, slyšíme se? Ano, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, u telefonu Petr Luft. Já bych se chtěl ještě vrátit k té kauze sna o odstranění sochy maršála Koněva v Praze 6.
Pokud můžu říct za relevantní informace o událostech v Budapešti nebo v Maďarsku okolo roku 56, tak tam šlo údajně o to, že při těch nepokojích docházelo k de facto k vraždění členů, pokud to tak bude správně, maďarské socialistické strany práce, a to byly vesměs teda ty hlavní představitelé židovský, semický židů. Pokud tomu tak je, tak by mi jaksi zajímalo, proč v té souvislosti stát Izrael, protože maršál Koněv se sovětskými vojsky tam tomu učinil přítrž, a aby se to nešířilo dál třeba do Polska a tak dále, do dalších těch postválečných socialistických zemí. Zajímalo by mi, proč stát Izrael, který tak dbá na svou bezúhonnost, tak proč se k tomu taky nevyjádřil, aspoň nevím, přímý reakce v té souvislosti státu Izrael, když vlastně tam maršál Koněv zarazil to běsnění těch studentů, kteří tam vlastně byli hlavníma iniciatorama těch svinstev, potažmo vraždění těch členů té strany maďarský. To je můj dotaz. Pokud je to špatně všechno, tak bych prosil ale na to reakci a vysvětlení těch souvislostí. To je moje otázka pro pana VK. Děkuju a budu poslouchat. No, já děkuju. No, samozřejmě. Ten důvod je naprosto jasný, protože Izrael je sionistický projekt sionistů. A povstání, které proběhlo v Maďarsku, bylo sionistickým povstáním. Obětí sionistického povstání byli židé, etničtí židé, tehdy členové maďarské socialistické dělnické strany. To znamená, je to znova válka mezi židy a židy. Já jsem to v tom článku vysvětloval. Já jsem myslel, že v tom článku je to jasně vysvětlené. Vidím, že to třeba ještě znovu vysvětlit. Takže znovu. Sionisté rozpoutali v roce 56 v Maďarsku procesy, které šly proti Stalinu. Logicky. Proč? Co to je sionismus? No, sionismus je proces, který se nazývá až od roku 45. Předtím se nazýval v souvislosti s komunistickým hnutím jako trockismu. Teprve po roce 45 se začalo oficiálně říkat sionismus jako ono správné označení. To znamená, co udělal Stalin, když se dostal k moci? Zlikvidoval trockisty. To znamená, zlikvidoval sionisty a dosadil etnické židy do procesu řízení jak v Sovětském svazu, tak i potom v satelitech po roce 45. To znamená, i v Maďarsku. To šlo proti zájmům sionistů, to znamená i proti Izraeli. Proto Izrael nemohl kritizovat procesy zásahu Koněva proti Maďarsku, protože ty procesy byly nastavené tak, že jakýmkoliv zásahem, kdyby Izrael se stavil například na jednu stranu nebo na druhou stranu, nebo začal proto zasahovat, tak by se ukázalo a odhalilo, kdo skutečně stojí za převraty a kdo stojí za věšením a upalováním těch lidí v maďarských policích. Tím by na sebe přivolal pozornost. To znamená, že Izrael nemohl říct ano, ano, to je naše práce. Ano, ano, to je náš sionistický proces řízení. Ano, ano, my se k tomu přiznáváme. A ano, ano, my křičíme, že tam ten proces byl zablokován armádou Stalinovou, že to bylo zablokované Koněvovou armádou. Tohle to nikdy Izrael neudělal, samozřejmě by byli blázni, kdyby se k tomu přiznával. Takže z tohoto důvodu je třeba zdůraznit, že pokaždé, když někde, a to je univerzální řešení a univerzální tvrzení, které si můžete někam napsat, zarámečkovat a přilepit na lednici magnetem. Kdykoliv někde umírají židé, jsou zatím sionisté. To je ultimátní tvrzení, které si můžete zarámečkovat někam. Kdykoliv někde trpí židé, to znamená, mluvíme o etnických, o chasidech, vždycky jsou zatím sionisté. Vždycky a každé ultimátní tvrzení, na které můžete dát svůj krk, můžete si to dát na lednici a můžete si to opakovat každé ráno, každý večer. Neznám
nikoho, kdo by řídil procesy proti Židům, že by měl někdo proti něco proti Židům, že by nějaké pogromy, nějaké vyhlazovací procesy byly nastartovány lidmi, kteří jsou nežidé. Neznám žádný takový jediný proces. Takže takhle bychom to uzavřeli, pustili bychom do vysílání někoho dalšího, pokud máme. Já jenom ještě doplním. Ještě doplním opravdu velmi ve zkratce, protože většina z nás teď to vlastně nedoplním. Tam, jo. Tak většina z nás se dívala, nebo hodně z nás se dívalo včera na Máte slovo Ivany Jílkové a tam vystoupila Eugenie Čihalová, která obhajovala samozřejmě odstranění sochy maršála Koněva a tak dále na Praze 6. A Eugenie Čihalová je poradkyní vlády za ruskou menšinu. Poradkyní české vlády za ruskou menšinu. No a ona byla zachycená na fotografii, jak pokládá kytičku k pomníku generála SS Helmuta von Panvice v Rakousku. Tak to je prosím Eugenie Čihalová, poradkyně české vlády za ruskou menšinu. To je něco neuvěřitelného. To je prostě ta klasika sionisté versus židé. Klasik. Tak, pustíme, pustíme se, opováme se. Haló, haló. Slyšíme se, protože já vás teďka zrovna neslyším. Dobrý večer, doufejme, že se slyšíme, můžete hovořit. Tak teď už slyším pana Vítka, tady je tak. MP z Almezu. Super, zdravím vás. Moje otázka na pana VK, když teda dlouhodobě slyším ty rozbory a považuji je za víceméně pravdivé, že svět se už, já nevím, 100 nebo 200 let, nebo možná od nepaměti, nachází ve válce mezi Židy a Židy. Pletu se hodně, když si myslím, že pro nás jako český národ, nebo prostě pro nás, je daleko výhodnější přidat se na stranu těch etnických Židů, to znamená chasidů, a bojovat proti sionistům, anebo se pletu. Protože já osobně to nějak vnímám a cítím tak, že ti chasidé jsou podstatně přijatelnější než sionisti. Takže já osobně bych se přidal bych se na stranu chasidů, já osobně. Tak co o tom mění pán Vejka? Jasně. No, děkuji. Tak zdravíme do Valmezu, tak Franka. No, tak to je síla tohleto, tak tady mluvíme o národním ukotvení a najednou budeme doporučovat jarbulky a zástěrky. Ne, prosím vás, znovu, já to zopakuju. Úkolem alternativy je otevřít lidem oči, že vstupovat do války mezi Židy a Židy je sebevražda. Stavět se na stranu jedních nebo druhých je o to horší. To znamená, to je jejich válka. Já vám to řeknu jinak. Pamatujete? No ne, to blbost, nemůžu říkat, pamatujete se strašně několik staletí, ale jinak to řeknu. Jistě víte, co to bylo křesťanské schizma, rozdělení katolické, nebo ne katolické, ale křesťanské církve na západní Vatikán a východní Konstantinopolis a Cařihrad, jak chcete, rozdělení. Zkrátka, konceptuální rozdělení. Dovedete si představit, že by v té době Židé říkali, no, my se musíme postavit na stranu Vatikánu nebo na stranu Cařihradu. Myslíte si, že takhle by se na to dívali? A řekli by, a my prosazujeme, že hlavním městem nebo hlavním centrem západního křesťanství musí být, já nevím, musí být Řím nebo Vatikán, musí být Vatikán. A někdo by řekl, ne, bude to ve Francii, v Avignonu. To znamená, tam bude papež, ten truc papež v Avignonu. A někdo by řekl, ne, musí to být ve Vatikánu, že by Židé se postavili do této role. Jako dnes se staví křesťané a různí prezidenti do války mezi Židy a Židy, zase jsou rozdělení a jedni říkají, my usilujeme o to, aby hlavní město bylo v Tel Avivu, aby tam zůstalo, a druzí říkají, ne, hlavní město musí být v Jeruzalémě. Kapete,
pro boha, to je chucpe. Jako proč? Proč bychom měli se stavit na jednu z těch stran? No a potom někdo řekne, no ale proto je to kvůli tomu, že oni kontrolují celé světové procesy. A já říkám, no ano, kontrolují, ale tam není naprosto žádný rozdíl mezi tím, jestli budou vládnout Chasida, nebo budou vládnout Chazaři. V tom není rozdíl. To v tom není kvantitativní nebo kvalitativní rozdíl. To je úplně stejné, jako jste říkali, my chceme, aby na našem státem měla ochranu SS anebo SD, Sicherheitsdienst anebo Himmlerovo Sturmkommando. Takže co? Co je lepší? SS nebo SD? Chápete? Nad protektorátem. Takhle by se Češi ptali v protektorátu. Takovouhle otázku. Já chápu, že to k tomu svádí, ale pro boha, lidi, jsme na alternativě a snad se snažíme prosazovat národní zájmy. To znamená ne Davidovu hvězdu, ne fotečku, kterou si nahoru zavěsíme na titulku, na Twitteru, jako mluvčí pana prezidenta. Už půl roku tam visí ta fotka z Izraele, pak prezident a Benji. No to přece nejsou naše hodnoty, ne? Nebo by neměly být. Takže my tohle to přece nechceme dělat. Takže já neřeknu, že je lepší být pod Chasidy a mít to nastavené jako v Rusku. Rusko je pod Chasidy momentálně. No, tam je to řízené chasidský systém řízení. A někdo řekne, no vidíte, a oni tam mají tyhle ty procesy a mají se tam jako, nemůžou, mají tam procesy a nikdo tam vlastně jako to neubližuje. No jo, ale znovu položím kontrolní otázku. Víte, která země, já jsem o tom už jednou hovořil, dvakrát, víte, která země na světě v přepočtu na počet obyvatel má největší islámskou migraci na světě za rok? Ruská federace. Takže co to je? No to je stejný proces, který probíhá pod sionisty. To znamená pod Chazaria. Úplně ten samý proces zažívají v Rusku. Jenže pozor. Rusko je jiné. Rusko je příliš velké. Je to ohromná země. Tam se to ztratí. Do nějaké chvíle. Do nějaké doby. V České republice ne. A v evropských zemích, ani tady v Německu ne. Tady se to nestratí. Tady je to hned vidět, když přijde milion Arabů. To je hned vidět. V Rusku ne. Do Ruska přijde 5 milionů od roku 2015. 5,5 milionů Arabů přišlo do Ruské federace a tam to není vidět. A probíhá ten proces. A nikdo tomu nebrání. A co? A největší chucpe? Jaké je největší chucpe, které mi vadí? No, že Vladimír Putin jde a otevře v Moskvě při slavnostní ceremoniálu v roce 2015. Největší mešitu v Evropě, v centru Moskvy. No. A teď znovu zopakuju tu otázku. Je opravdu lepší přidat se na stranu Chasidů? Takže máte na to odpověď. Automaticky si dejte sám. Není to řešení, samozřejmě. Český národ musí být samostatný, nesmí se sklánět na žádnou stranu. Na stranu Chasidů ani Chazariátu. Nesmí se stavět na stranu amerických neokonů, ani nějakých mocností na východě, ať už je to Čína, že polzeme do pozadí Číně, nebo budeme se snažit implementovat ruský Chazariát, ruské chazické řízení prostě někde u nás. Jakoby to je prostě něco jako je nepřijatelné. Takže lidé by si měli uvědomit, že znovu, když mluvíme často tady na rádiu a píšu v článcích, že nesmí se národní a pro národní upozornění politice stavět na jednu nebo na druhou stranu v válce mezi Židy a Židy, tak je to univerzální a jediné tvrzení, které vede k nějakému výsledku ochrany národních zájmů. V okamžiku, kdy začnete říkat, že jste pro Izrael, anebo že jste proti Izraeli, že jste pro
chazarští anebo prochasičtí, tak v tom okamžiku se stáváte takzvanými šábezgoji, to znamená sluhy židů. A to už je jedno, jestli s malým nebo velkým že. Takže takhle bych to uzavřel a dali bychom prostor další polici. Tak, tak, tak. Měl by být na příjmu, anebo spadl? Ne, ještě by tam měl být. Dobrý večer, dobrý tady večer. Karel z Německa. Zase bych se chtěl zeptat pana VK, co si myslí o Žaku Širakovi, který teda včera zemřel. Byl taky sionista, respektive ne, pan sionista, ne, jestli jsem říct, byl zednář jako Sarkozy, nebo byl nějak prostě ukotvený jinak. A pak už jenom takovej postřeh k elektromobilitě, že tady k centru jednoho velkého města na západě Německa prostě já tady ty elektromobily vidím čím dál víc, jo. Takže opravdu to akceleruje, to v podstatě není dne a hodiny, kdybych prostě nějaký elektromobil neviděl a v podstatě už jeden kolega z práce si ho koupil. Takže tím bych to asi uzavřel a dám slovo panu VK na stranu. Dobře, děkujeme. Děkujeme, taky. No, pokud, co se týče Žaka Širaka, tak pokud tedy já se dívám do toho seznamu, tak on je na 31. stupni zasvěcení no, lože Alpina. Takže ano, 31. stupeň, ale ten seznam, tady já se na něj dívám a to je aktualizace nebo je to informace a údaj z roku 2003. Takže nevím, jestli on povýšil, byl na vyšším ritu, na 33. Ale určitě můžeme mluvit o tom na 31. potvrzet. No, takže ano. No a co se týče tady těch elektromobilů, no ano, to je pouze objektivní proces. Zkrátka elektromobilita je o ním nástrojem k dosažení takzvané superkrize. To znamená lidé, aby neměli jednohodné ani auta na spalovací motory a ani ty elektromobily, protože zatím, dokud mají ty elektromobily málo lidí, tak zatím ta energetická síť německá tady to prostě ustojí. Ale ve chvíli, kdy se z toho stane masovka, tak já říkám, vám uznám. No, takže dáme prostor k dalšímu volici. Zatím není, ale já tady mám, jestli mohu, o té rodině, jo, než někdo zavolá. Tomáš Vanda dával před 3 hodinami, to je předseda DSSS, tedy Dělnické strany sociální spravedlnosti, zřejmě příprava malých holčiček pro islamistické pedofily, víc tuhle nechutnost nechci komentovat, a mluví o knize z nakladatelství Svojtka and Co, tedy Co. Corporation nebo kompanie, já nevím, co to má být za zkratku, a jmenuje se to Co to tam mám, moje malá proč, je to o děti od 4 let, vypracováno s odbornými radami, prý to pediatra je tady napsáno, a na straně 18 je zajímavý obrázek a text, takže já tady vezmu telefon, ale ještě ho nepřipojím. Pindík a pipinka jsou velmi citlivé části těla a stačí se jich jen lehce dotknout a už cítíme, jak nás to lechtá. Andrejka to dělá ráda, když si jde do svého pokoje odpočinout, hladí si pipinku a ví, že to může dělat, když ji nikdo nevidí. Na straně 19 je pak Šimon, ten si se svým pindíkem také hraje a stejně jako jeho sestra to dělá, když je úplně sám. Pindík je jeho takový tajný poklad, který si schovává jen pro sebe. No a další stránky jsou také velice zajímavé, takže dámy a pánové, už nám je připravují, aby si pak, když tak ještě v 6 letech mohli říci, jaké chtějí být pohlaví naše děti. Takže tady to je o tom ovlivňování Svojtka & Co, nakladatelství, Co to tam mám, se to jmenuje. Takže jdeme na to. No. To je síla. To je jako no. Učebnice? Nebo je to, to je kniha volně ke koupení, ale asi Svojtka & Co dělá pro školy, takže já nevím, nebo pro mateřské školky, takže nevím. Normálně to k prodeji na jejich stránkách svojtka.cz. Tak, to máme další hovor, ale nevím, proč to tady bříká. Tak svobodný vysílač, dobrý večer. Slyšíte mě? Halo, halo. Ano, ano. Ale... Tak. Vítku, promluv. Ano, slyšíme vás. Slyším. Ano, dobrý už. Jo. Dobrý, já nemám ani dotaz. Já jsem jenom chtěl zavolat, reagovat na toho pana, na toho MPka. On celkem... Tady posluchač Roman, jo, to chlapí zdraví vás. On celkem dost často volá do toho, co bolně slečno, tak jestli máme takovýhle vlastence nebo takové národovce.
to nemusíme dát tady ty dětka vychovávat. Aby přemýšlel, kam na kterou stranu zdrhnout. To by mě v životě napadlo, no. To je jenom to. To je neskutečný tohle. Tohle jsem, já jsem si začátku říkal, ale... Ano, já jsem si začátku říkal, že si mám srandu, ale... Abychom se zdrželi nějakých útoků, invektiv na ostatní posluchače. Ne, to ne, ale že to mě, já to ne, ale to, to mě napadá. Má to tak to napadat. Děkujeme, jo. Mějte se hezky, děkujeme vám. Tak, můžeme dokončit tu repliku na tu knížku, respektive citaci z té knížky, protože to je opravdu síla. Je to v podstatě volná kniha ke koupení, není to přímo vybízené pro školy, ale může to inspirovat samozřejmě některé učitele k tomu, aby tu knihu doporučili rodičům, to je neskutečné. No, je tady od určitého věku si děti začínají všímat rozdílů mezi pohlavími a to, že sami mají buď pindíka nebo pipinku a tato kniha pomáhá rodičům se tom, se o tom, a tady chybí o, s dětmi baviti. No, no. My to nedokončíme, protože máme další hovor. Jdeme na to. Vítku, hned promluv. Nevím, proč dobrý večer, zdravím vás, Volný vysílač, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Ehun od Zbiroha. Ale chtěl bych se zeptat pana VK. Ano, povídejte, můžete položit váš dotaz. Vypínám tady, vypínám zvuk. Jasně, děkujeme moc. Povídejte. Chci vás pochválit, děkuju vám za vaše pořady. Volám poprvé a chci se zeptat pana VK. Jestliže nasouvání migrantů do Evropy je sionistický proces, co znamená teda nasouvání migrantů do Ruska, když tam vlastně vládnou Židí s velkým žil? Asi tak nějak, aby mi to ucelil. Proč tam je taky ta velká migrace Arabů a podobných smýšlejících lidí? Jestli ty sionisti jim to tam cpou, anebo co zatím je? Děkuju, budu poslouchat rádio. Tak, díky za zavolání, zdravíme do Zbiroha, hezký večer. Tak já. Potas. To je právě ten hlavní typ takzvaného procesu řízení pomocí vyvolávání krizi. To je typický, opravdu jeden z typických procesů řízení, které používají obě strany Židů, proces řízení vyvolávání krize. Oni to zvládají velice dobře, oni vědí, jak funguje princip a koncepty teze, antiteze a syntézy velice dobře, velice dokonale. Je to stejné, jako když chcete prodávat více nafukovacích člunů, tak odpálíte přehradu u velkého města, aby město bylo zatopeno. Tím zvýšíte prodeje člunů. A co tím vznikne? No, vznikne s tím teze, to znamená teze jedna. Protrhla se nádrž, je zatopení. Antiteze je řešení proti tomu zatopení, to znamená nafukovací člověk. No a co je to syntéza? No syntéza to je člověk, který přijde a řekne městu, my vám tady poskytneme na základě nějaké komplexní půjčky, v nějaké zajímavé výši prostředky na zakoupení 2000 nafukovacích člunů, a protože nikdo jiný v okolí tuhle nabídku nedá, tak město to vezme a tím je naplněná syntéza. Takhle fungují procesy židovského řízení. To znamená, když někdo nasunuje Araby do Evropy, která je jednoznačně pod sionistickým řízením, a nasunuje Araby i do chasidského systému řízení, no tak tím něco vznikne, ne? No tak samozřejmě vznikne s tím krize, vnitronárodní krize. No a při vnitronárodních krizích se uplatňují koncepty teze, antiteze a syntéze. A někdo nás musí zachránit, no. Že? A přesně tak, někdo bude muset zachránit. No a kdo bude zachraňovat Rusko, které se snaží být samostatné? No budou to přece Židé, kasičtí. Ne? Oni přijdou jako ti zachránci na pomoc ruským gojům. Ne? Takže už chápete tu logiku? To znamená, znovu, tohle, přesně takhle to probíhá i v Evropě. Však proč myslíte, že jsou bombové útoky v ulicích a
to je teze, že jo? Bombový útok je teze. Zákony proti držení zbraní, aby bylo bezpečno, bojíme, ježují Paris, my jsme Paříž, nebo tohleto, vyjdou politici do ulic proti tomu a řeknou, přijmeme zákony, aby lidé neměli zbraně, aby nemohli střílet. To je co? No, to je antiteze. No a co je výsledkem teze, antiteze? No to je syntéza někoho, kdo tady tu Evropu má takzvaně zachránit. No a to zachránění přichází v podobě lidí, kteří nejsou politici, to znamená končí politické strany, Francouzská strana socialistická je v troskách a přicházejí zvláštní, dříve neukotvená sdružení, různá hnutí, jako je Babišovo, jako jsou jiná hnutí a zkrátka přebírají politické procesy řízení jako zachránci, to znamená jako výsledek syntézy. Jednoduše a říkají, my se musíme uskupit v systému nějakého řízení a přiklonit se k někomu, anebo se přikloníme k Američanům, anebo se přikloníme k Bruselu. To znamená, jsou sledovány nějaké procesy. Tím, že je vyvolána krize, může vzniknout syntéza a řešení. To znamená, že když jsou nasunováni Arabové do Ruska, které se snaží být národně ukotvené, ruské, a já to řeknu tím slovem, bílé Rusko, křesťanské Rusko, tak někdo do toho procesu křesťanského bílého Ruska vrhá vidle. Kdo to asi tak může být? Kdo asi tak může do toho Ruska skrze ty procesy řízení a neziskovky, kdo tam asi tak nasunuje ty Araby? Co tím asi tak vznikne? No, krize. A kdo přijde asi tak na pomoc? Kdo přijde na záchranu toho Ruska v té krizi? Kdo to všechno zaplatí? To znamená, kdo si koupí to Rusko? Kdo ho ovládne? No, z tohoto důvodu já jenom ukazuju na to, že když lidé až takhle hluboko třeba těch konceptů nevidí, tak se dostanou do situace, že napadne, připojíme se na jednu stranu ve válce mezi Židy a Židy. No a to je potom konec národní. Já to nikomu nevyčítám, protože tohle to jsou složité procesy, samozřejmě to je na vysvětlování, je to těžké pochopit, ale pokud se nám to jenom trochu podaří, nebo někomu podaří, tak je to velký úspěch, protože vysvětlovat dnes lidem souvislosti je velmi těžké a dokonce nebezpečné. Takže tohle to je všechno. Máme ještě poslední hovor, PK. Máme ještě poslední hovor, tak dáme ještě prostor poslednímu volající. Už tak. Nevydržel. Máme přesně. Aha. Dobře, dobře. No tak já myslím, máme 22 hodin, máme přesně 10 hodin. Děkujeme všem tady lidem, kteří nám zavolali. Omlouváme se všem, na které se nedostalo, takže nezoufejte, příští týden v pátek od 19 hodin se opět uslyšíme, opět probereme aktuální nová témata za uplynulý týden. Já se tedy loučím s tebou Vítku i s tebou Martine, se všemi posluchači a se všemi čtenáři a uslyšíme se opět příští pátek. Do té doby se mějte krásně a přeji vám krásnou dobrou noc. My vám také děkujeme, milí posluchači, za poslech, že jste nám volali, i vy, kteří jste nám nevolali, třeba jenom poslouchali, třeba nám zavoláte příště, takže zdravím vás, díky Martine taky za vysílání, tebe zdravím VK. No a příští týden třeba od středy od 19 hodin nezapomeňte na pořad s Denisou Rohanovou, předsedkyní České asociace povinných, se kterou budeme probírat, jak mafie, exekutorská mafie, prorůstá do vrcholových pater české politiky. Budeme uveřejňovat fakta, zásahy a další věci ohledně exekutorské mafie. Budeme se vyskytovat ve Sněmovní ulici, půjdeme nahoru až na Pražský hrad, protože i třeba kolem prezidenta Zemana se vyskytují lidé, kteří mají firmy, které vymáhají pohledávky, druhotné pohledávky, třeba dopravního podniku hlavního města Prahy a tak dále. Kdo to je, jeho kancléř a tak dále. To všechno uslyšíte ve středu, takže nezapomeňte. Exekutorská mafie bude příští týden na Svobodném vysílači a my se s vámi opět těšíme v pátek od 19 po 19. hodině. Hezký večer, zdraví vás Vítek, přeju hezký víkend. Také děkujeme Vítkovi i panu VK. Dámy a pánové, Jirka Skotov už je nachystaný s nějakou diskoškou, myslím, v pátek, takže příjemný poslech a zůstaňte s námi. Jdeme na to, jenom se rozloučím a samozřejmě ještě ty znalosti.
Pamatujte si, znalosti znamenají moc a proto berte tuto moc do svých rukou. Neboť každý v míře svého chápání pracuje pro sebe a své zájmy a v míře svého nepochopení pracuje pro toho, kdo toho zná a chápe více. A mnohé věci jsou nám nepochopitelné ne proto, že náš rozum je slabý, ale proto, že jejich podstata nezapadá do okruhu našich pojmů. Proto si rozšiřujte okruh svých pojmů a osvojujte si znalosti o řízení společnosti, znalosti o řízení složitých sociálních supersystémů a buďte tedy konceptuálně mocní. Stávejte se konceptuálně mocnými. Braňte své zájmy i zájmy své rodiny. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Valerij Viktorovič Jakim. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.